Tak dobrý večer, vážené dámy a vážení pánové, vítám vás v Centru architektury a městského plánování, kde právě teď začíná diskuzní večer o investicích v metropoli na téma nebo pod názvem Za co a jak v Praze utrácet. Pozvání do dnešní diskuze přijala paní Eva Kislingerová, náměstkyně primátorky hlavního města Prahy pro oblast rozpočtu a finanční politiky. Nezávislá zahnutí, ano, dobrý večer. Dalším diskutujícím dnes bude také sociolog, bývalý poslanec z řad KDU ČSL a odborný garant strategického plánu hlavního města Prahy, pan Ivan Gabal. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Pozvání přijal také Patrik Paneš, vedoucí oddělení rozpočtu na Pražské magistrátu. Dobrý večer. Dobrý večer. Do diskuze se zapojí také Tomáš Lapáček, ředitel sekce strategií a politik z Institutu plánování a rozvoje. Dobrý večer. A posledním diskutujícím bude Tomáš Hudeček, bývalý primátor z let 2013 a 2014, nyní opoziční zastupitel hlavního města. Dobrý večer. Dobrý večer. Diskuze dnes bude rozdělena do dvou částí. V první hodině budeme diskutovat zde a v druhé hodině pak přijde řada na vaše dotazy. Nicméně teď už k tomu, proč jsme se tady dnes sešli. Letos bude hlavní město hospodařit s výdají 70,3 miliardy koruna s příjmy 54 miliard. Rozdíl dorovná město například ze státních příspěvků na investice půjde 17 miliard korun. No a ty nejvýznamnější položky budou například přípravy na stavbu metra D anebo také na ústřední čistírnu odpadních vod na Císařském ostrově. Na úvod se tedy nabízí otázka do diskuze, co vlastně takový rozpočet o Praze vypovídá a jste spokojení s tím, za co bude Praha utrácet? Poprosím jako první paní náměstky Kyslingerovou. Takže dobrý večer. Dovolte, abych na začátek poděkovala za váš zájem o toto téma, protože myslím, že investice, tak jak to tady zaznělo, že jsou velice důležité. A na otázku, jak vnímám rozpočet hlavního města Prahy, tak samozřejmě vždycky ta situace může být mnohem lepší. A já bych tady chtěla k tomu říct několik poznámek. Ten rozpočet, tak jak dneska ho máme připravený a to, co tady zaznělo z úst, paní Forsterové, tak vlastně nám říká, kolik máme celkově předpokládaných příjmů a kolik máme výdajů. Já bych řekla, že podstatné je a v tomto kontextu uvést především, jak se díváme na tu výdajovou stránku. A Tady je potřeba vnímat tu základní strukturu. A to je základní položka, která tam je, tak jsou především běžné výdaje. Pak máme z hlediska struktury výdaje, které jsou určeny na. Kapitálové výdaje, to jsou teda ty projekty, o kterých tady byla řeč. No ale samozřejmě, že v rozpočtu hlavního města Prahy musíme také myslet na to, jakým způsobem budou financovány městské části a v neposlední řadě, jakým způsobem budeme také myslet na budoucnost, to znamená, jak vytváříme rezervy. No a když bych měla konkrétně odpovědět na otázku, jak jsem spokojená s tím, jak vlastně dneska ten rozpočet je nastavený, tak bych možná tady zdůraznila jenom, že vlastně ta struktura je odrazem nějaké práce v minulých letech a především práce koalice. Která svým způsobem determinovala tu strukturu, tak jak dneska ji máme nastavenou. Chtěla bych tady především zdůraznit tu otázku investičních projektů, které jsme se snažili, aby do našeho rozpočtu byly zakomponovány, ale myslím, že ne všechno se úplně podařilo tak, jak bychom si přáli. A v tom směru tedy spatřuji, určitý problém a doufám, že volby, které nás na podzim čekají, tak vytvoří nový prostor pro to, abychom otevřeli vlastně ten problém nastavení struktury rozpočtu a vrátit se zpátky především k té otázce, jak by měly vypadat kapitálové výdaje. Možná bych poprosila o komentář. Patrik Paneš, vidím, že se hlásí o slovo. Tak dobrý večer, děkuji za slovo. Já jako úředník nemůžu samozřejmě odpovědět jinak, než že spokojencem, protože rozpočet byl schválen kvalifikovanou většinou zastupitelů, kteří byli zvoleni ve svobodných volbách, tudíž mají demokratický mandát. Na druhou stranu. Mohou se na to dívat čistě technokraticky, to znamená, jsem určitě spokojen, že jsou pokryty mandatorní výdaje města, tudíž město hradí včas a řádně svoje závazky, včetně těch dluhových. To je velmi důležité, protože to vytváří investiční potenciál i nějakou dluhovou kapacitu města. A samozřejmě postneskou si asi můžeme v tom směru, že by se nám víc líbilo. A vyšší procento pro investovanosti, nicméně to je problém, kterým se tu budeme asi zabývat v následujících minutách. To znamená, to je ta věc, která nás trápí a nejenom asi v Praze, ale napříč celou Českou republikou. Stejně jako v minulých letech Praha počítá tedy se, sniž, se snižováním zadlužení, nicméně objevuje se kritika, proč ty peníze nejdou právě třeba na investice, proč se snižuje dluh, co možná na to Tomáš Hudeček. Děkuji. Děkuju. Dobrý den taky. Moc děkuji, že jste vůbec přišli. Myslím si, že je to tak strašně zajímavé téma, které by přivolalo tolik lidí, ale, ale, vidím, že přece jenom někoho zajímá. Děkuji za tu otázku. Takhle, já jsem se před, to už je dneska 6-7 let, ještě jako náměstek, tenkrát dostal do jakého konfliktu na zastupitelstvu s jedním kolegou, kdy jsem říkal, že se mi nelíbí, že město v rámci svých výdajů opravdu v podstatě ty peníze utrácí a z těch svých výdajů nic, nic nezískává. S tím je potřeba se asi smířit, veřejná zpráva zkrátka má výdaje, No, musí se opravovat mosty, musí se, musí se stavit silnice, je to vlastně jakýsi dluh vůči tomu, jak to hustě zalidněné město funguje. A to, co z těch silnic plyne, to, co plyne třeba z té kanalizace, tak vlastně a priori není jako zisk. Jo? To město nedostane zpátky vlastně 10 milionů za to, že někde postavilo kanalizaci. Jenom dostane určitý, určitý benefit ta veřejná zpráva, že tím pádem tam může bydlet víc lidí, kteří můžou vícekrát spláchnout záchod vlastně. Ano, ale je to vlastně výdaj, není to, není to něco, co vám generuje zisk. I přesto existuje několik druhů výdajů, které v tom městě generovat zisk mohou. No, třeba majetková politika v případě nákupu nebo stavby nějakých hmotných statků, domů, v případě, že je to v centru města, tak vám může vlastně vynést, v případě, že to město roste, rostou ceny, v Praze rostou strašně ceny nemovitostí, že takže představte si, že město vlastní nějaké dva, tři domy, vlastní to 10 let, tak v podstatě se to jenom tím, že to je v centru města a uplynulo 10 let, tak ta cena se strašně znásobila vlastně. Takže, takže teď je otázka, jestli že ta první otázka byla, jestli je to hodně, no tak vždycky je to málo. Že jo? Všichni víme, jo? ti z nás, kdo mají hodně peněz, ví, že je to na, v lepším případě jednoho se, v horším případě je to na, na pár Ale v podstatě i ten, co chce ten rozvoj, tak říká, má málo peněz. Takže hodnotit to, jestli je to málo nebo hodně, to asi netroufám. Hodnotit to, jestli se hospodaří lépe nebo hůře, no tak za mě v roce 2013 Praha měla příjmy 54 miliard korun, dneska má příjmy 70. No, což, je, což je teda 17 miliard víc. Takže, takže kdybych já v roce 2013 měl navíc 17 miliard víc, no tak to znamená, že za tři roky já zaplatím stavbu metra D. Jo, čímž neříkám, že by se dobře udělalo výběrové řízení a tak dále. Já neříkám ty technikály. To znamená, z tohohle pohledu já můžu říct, že mám pocit, že se hospodaří hůř. Ano, protože je víc peněz, ale nic moc víc se neděje. No, ale na tohle si myslím, že jsou tady kovanější experti, aby, aby řekli, proč to tak je. To, znamená, to je spíš asi z mé strany otázka, kde je těch 17 miliard ročně navíc proti tomu roku 2013. No a dodávám, splátka, splátka dluhu je ale investice, jo, sice není úplně výnosná, no, protože platíte relativně vlastně vracíte levné peníze dneska, ano, ale nicméně splátka dluhu je v podstatě, jako je, je to typ investice, takže netřeba ne, ne to hodnotit úplně pejorativně, jo, je to jeden z možností, jak investovat. Takže já jsem řekl spíš otázku vlastně, než odpověď. Nicméně, zda se třeba paní Kyslingerová ujme odpovědi, tady těch 17 miliard korun, na co konkrétně tedy půjdou, čem to pražené pocítí, ty investice? No takhle, ty investice určitě Pražané pocítí, z hlediska například zabezpečení dopravy, která v tomto případě je naprosto klíčová. Já myslím, že to je naprosto zásadní otázka. Druhá věc je problém bydlení, otázka sociální a podobně. Ale já bych se vrátila k tomu, co tady říkal pan kolega, a to je ta otázka té zadluženosti. My jsme vlastně v tom loňském roce snížili zadluženost jednorázovou splátkou Evropské investiční bance o 8,5 miliardy korun. A tady bych ráda zdůraznila, že já se na to dívám tak, že pokud není vlastně vytvořen předpoklad pro to, aby se realizovaly investiční projekty, tak v tu chvíli, jestliže ta příjmová strana nám generuje dostatek zdrojů, tak je daleko výhodnější splatit ty stávající závazky a vytvořit tak do budoucna předpoklad pro to, aby až nastane ta situace a ty projekty budou připravené, aby byla šance je vlastně realizovat a využít tak tu mezeru, která tam v tomto případě byla vytvořena. A to, co bych ještě tady ráda řekla, tak vlastně touhletou jednorázovou splátkou my jsme ušetřili do budoucna nákladové úroky, které vlastně se také projevují v hospodaření a například z hlediska rozsahu by představovaly vybudování například nějaké základní školy. Takže to si myslím, že to je z hlediska toho postupu, který byl uplatněn jako racionální. Patrik Paneš. Já bych možná zkusil odpovědět Tomáši Hudečkovi na jeho otázku, proč se neinvestuje tak, jak by člověk očekával, když ty prostředky jsou k dispozici. Z toho technického pohledu bych tam viděl tři okruhy problémů, se kterými se město potýká. A nejenom tady zase Praha, musím zdůraznit, že to napříč celým státem. Ten první okruh problémů se jmenuje výkup pozemků, protože majitelé pozemků, na kterých se mají realizovat stavby, které se město představuje, tak bohužel očekávají jiné ceny, než za které jsou političtí reprezentanti ty pozemky ochotní vykupovat. Samozřejmě se postupuje na základě nějakých znaleckých posudků. Znalecké posudky v drtě většině případů nevychází z tržních cen a už vůbec ne ze spekulativních a očekávaných cen právě těch soukromých majitelů pozemků. Je sice pravda, že existuje soudní precedent, který umožňuje politickým reprezentantům nepostupovat podle znaleckých posudků tu cenu navýšit. Na druhou stranu, jak kolem sebe vidíme kriminalizaci. A právě Tomáš Hudeček je bohužel tím případem, o kterém, o kterém všichni víme. To znamená, kriminalizace politických rozhodnutí vede je k tomu, že ta odvaha k výkupu pozemků za tržní ceny tam prostě chybí, což je pro mě zcela lidsky pochopitelné. A bude asi ještě nějakou dobu trvat, než se ustálí, než se ustálí, jak si ten přístup tak, aby byli ochotni hlasovat pro výkup za jiné než znalecké ceny. Takže ačkoliv ty projekty třeba byly připravovány mnoho let dopředu, tak ten výkup pozemku se spozděl takovým způsobem, že není možné ty stavby zahajovat. Druhý okruh problému, který tam vidím, je v otázce stavebního povolování. Na to jsou tu... Také větší experti než já. Zkrátka sehnat tu hromadu razítek je, je problém. V momentě, kdy se k, v různých fázích toho polovacího řízení může vyjadřovat velké množství subjektů, tak se to řízení protahuje oproti minulosti až o léta. A třetí okruh problémů, který tam vidím, je otázka zakázkového zákona, který před několika lety byl z mého pohledu poměrně utažen. Byly utaženy šrouby. V poslední době díky novelizacím se děje jakési rozvolnění. Na druhou stranu opět tam došlo k takovému spoždění. Že v tom praktickém ohledu to, to je to, o čem se hovoří často i mediálně, to znamená napadání výsledků výběrového řízení, neustále námitkování, odvolávání a podobně. Takže i v tom oblasti tendrování myslím si, že to je objektivní okruh problémů, který, který způsobuje tu nižší procento pro investovanosti. Konečným důsledkem tedy je, že velké projekty trvá dlouho připravit, jednak pro ně vykoupit pozemky, pak pro ně získat povolení a vytendrovat dodavatele. Na druhou stranu to poskytuje městu určitý prostor věnovat se menším projektům. Takovým těm, jako jsou opravy náměstí, rekonstrukce ulic, výměny zastávek na stanovištích městské hromadné dopravy a podobně. A to byla určitá příležitost tohoto volebního období dohnat jakýsi vnitřní dluh, vnitřní infrastrukturní dluh metropole, který byl odhadován v rozměrech kolem 20 až 30 miliard korun, který nebylo možné dohánět v době, kdy se stavěly velké stavby, jako byl tunelový komplex Blanka nebo prodloužení metra A do stanice nemocnice Motol. Takže toto volební období bylo asi spíš o těch menších projektech a přípravy, o přípravě těch projektů velkých. Jak jistě víte, hovoří se o výstavě linky metra D a o dokončení sevrovýchodní části vnitřního městského okruhu. Těm problémům, které tady pan Paneštěka zmínil, možná se nabízí otázka na pana Gabala, jak to reflektují, jako bývalého poslance, jak reflektují tyto problémy Prahy zákonodárci. Případně, když má tedy město problém odkoupit odhadní cenu nějaké pozemky, jestli by to nešlo tedy ošetřit nějakým způsobem, nějakým vládním nařízením, případně jak to urychlit, co s tím dělat. Dá se tam na té vládní úrovni něco s tím? Děkuji. Já jsem se trochu děsil toho, až se na mě opravdíte, ale tak jednak děkuji za pozvání, protože to považuji tohle za samo o sobě místo, kde je privilegium sedět a debatovat. Za druhé, já jsem strávil odpoledne tři hodiny debatou o Syrii a Senátu a tím pádem přechod k takovému tématu mě připadá úžasný, že se můžeme bavit o tom, jako co s tím městem budeme dělat a ne, že ho máme rozmlácený nebo ještě nám ho prostě další jako kola války nebo něčeho rozmlátějí a prostě bavíme se o postupu věcí dopředu. A přitom jako outsider a jako člověk, který tady sedí zvenku expertně, mám pocit, že se furt nutíme do, do krizové debaty. A je otázka, jestli skutečně v tom, co řešíme, naplňujeme to, že se můžeme rozvíjet podle toho, jak si to budeme definovat, anebo podle toho, že to nejde. No, protože I te, v tom parlamentě ta debata je o tom, jak překonat to, že to nejde. Já, když jsem prvně byl v Americe, někdy v roce asi 87, tak jsem byl na statistickém kurzu strukturálního modelování a myslel jsem, že tam umřu na to pracovní nasazení. A ten, co to učil, mi říkal, no vy jako východnice strašně používáte slovo nejde. No. A teď teda řeknu k věci asi dvě nebo tři věci. A tady to zní hodně. No paní viceprimátorka promine, tady přímo z titulu úřadu to bylo tak jako formulováno. A já, když jsem tady fungoval, nebo teď trošku mám možnost se zase na to podívat, jako outsider bych ten rozpočet posuzoval a budu ho posuzovat, pokud kdykoliv budu mít šanci, do jaké míry on dělá prostě tři nebo čtyři věci. Za prvé, do jaké míry Podporuje nebo nepodporuje překonávání problémů, které v tom městě máme a cítíme je? Za druhé, do jaké míry umožňuje nebo neumožňuje rozvoj, který s tím městem chceme udělat? A za třetí, do jaké míry jsme schopni vůbec se na tom dohodnout? A tak tu dohodu. Já právě si myslím, že ta dohoda není možná, dokud nevíme, prostě se nedokážeme dohodnout na tom, co s tím městem chceme. A teď jako, když se vrátím k tomu parlamentu, když jste se na to ptala, já v poslední době všude opakuju jednu základní větu o politice, protože to, to město je politika. Politika začíná tam, kde končí názorová schoda. A myslím si, že Praha se v posledních čtyřech letech stala v obětí té totální neschody toho, že se nedělala politika, dělala se a neumím říct, do jaké míry ten rozpočet odráží nebo neodráží tuhle skutečnost, ale uh, ještě děkuju moc, já jsem, když to hodím na zem. Teď řeknu ten princip té schody, protože sedíme v IPRU, Praha dokončila a schválila strategický plán, a míří k tomu, že bude projednávat a připomínkovat metropolitní plán. A ta klíčová otázka, když nechám stranou ty věci důležitý, havarijní nebo krizový, jak rozpočet bude nebo nebude podporovat to, co si Praha dokáže dohodnout a rozhodnout, jak ve strategickém plánu, tak prostě potenciálně v metropolitním plánu. Protože jestli nebude dohoda na tom, že Praha dosáhne dohody i připomínkového řízení v metropolitním plánu a začne uskutečňovat ten strategický plán, tak vůbec nevíme, proč to metro stavíme. Když to hodně, pardon, teď to hodně zjednodušuji. A já řeknu schválně třeba například tři problémy, který a, a pan kolega Hudeček je ví, protože jsme je tady tlačili do toho strategického plánu, který s Prahou výrazným způsobem teď hýbou a ovlivňují její vývoj, a dokonce zmiňovala i ta zpráva o ECD, a který můžou jakoby změnit kurz vývoje toho města, minimálně v těch agendách obyvatel, o kterých já jsem se staral, a který podle mýho názoru by se měla hledat cesta, jak větší či menší prostředky středně kapacitních projektů tam nasměrovat. První, co je, je zřejmé, že Praha ztrácí svou tradiční kvalitu a to je sociální fluiditu a otevřenost. To znamená prostupnost, aby lidi ze všech možných sociálních vrstev de facto bydleli v kterýkoliv části města a tím, jak se nestaví a jak se prosazují ceny pozemků, jejich výkupní ceny, ceny nemovitostí a podobně, se začíná to město segregovat. Praha je unikátní v Evropě tou sociální odevřeností. Všichni to tady cítí, a chceme to chránit nebo nechceme to chránit? Budeme to v tom rozpočtu podporovat nebo nebudeme to podporovat? Teď já vím, že vy mi řeknete prostě deset bariér, který má to nejde, ale je věcí prostě politického vedení, aby se řeklo, ano, budeme to řešit. A pak se hledaly ty cesty, jak překonat to nejde. Jo, to je první. Druhá, která je zcela evidentní, rychlost demografických změn obyvatel města má takové tempo, že podle mého názoru už jsme dneska v problémech. Zadiska dvou charakteristik. První je podíl stárnoucího obyvatelstva a, a ve všech částech města, který je bez podpory, který potřebujeme dostat do komunitních programů, který potřebujeme prostě nejrůznějšími způsoby podpořit a, a malou obchodní sítí, sociálními službami, doplněním komunitních programů a podobně. Samozřejmě já nebudu zkoušet, jestli v tom rozpočtu je nebo není dostatečná kapacita na tom, aby tu kvalitu jako života teď dostali, protože jestli ji nebudeme mít, tak bude muset si Praha jít říct svůj rozpočet na sociální služby vládě takovou měrou, že jí nebude stačit to, co má. A je dohoda na tom, co s tím udělat, nebo není dohoda? Já si myslím, že není. Jo. A, uh, uvedu blbost, budeme to tlačit do komunitních programů, aby ty lidi co nejdýl zůstávali ve svém bydlišti, komunitách a obcích, anebo budeme stavět pečovatelské zařízení. Jo. Minimálně prostě třeba jako v tyhle, jevy. mluvíme teda o metru, o dopravě a podobně, pojďme se bavit jako malou obchodní síť, jako zachrání nás Větnamci, jako postavíme metro a ty lidi se tam nedostanou. Jako, a teď je prioritou rozvoje města kvalita života, kterou tady lidi žijou? Druhý demografický trend je v podstatě protký klesání nebo nárůst podílu neúplných rodin s malými dětmi. Prakticky polovina dětí se rodí mimo manželství to neznamená mimo úplně partnerský vztah. A rok prvorození je 31 plus už. To znamená, že potřebujeme velkou podporu pro samostatné matky, aby jsme nedostali jako do, do, krize. Je to v tom rozpočtu nebo není? a poslední věc, kterou schválně uvedu, všichni víme a vnímáme a mluvíme o tom, i když byl kolega Hudeček primátorem, degradace Pražského centra dopravní infrastrukturou, sociální infrastrukturou v tomhle. Jakým způsobem ten rozpočet to chce podpořit? A teď samozřejmě můžeme jít na ty velké věci. Já jsem schválně si vzal jenom tyhle kvalitativní a řekl jsem je proto, protože jsou obsažený ve strategickém plánu. A prostě bude to ta politická reprezentace uskutečňovat? Dá tomu ty priority? Dokážeme se na tom dohodnout? Já si myslím, že bychom dokázali. A, a, jestli, tak jakým způsobem se to promítne do těch politiků? On to nemusí být v miliardách. Já chápu, že dopravní řešení trasy D, metra a další má prostě vysokou prioritu, na tom se jistě shodneme. Ale jestli nezačneme prostě ty projekty posuzovat jako úběžníkem k tomu, co to bude dělat pro kvalitu a sociální dynamiku toho města, pak prostě to skončí u toho, který názor bude mít víc hlasů v zastupitelstvu nebo v radě. No. A to přetahování se prostě tohohle rozpočtového typu nebo silového typu úplně vyřadí dohodu o tom, kam by se to město mělo vyvíjet. A to v období, kdy vlastně se to vyvíjelo dost poměrně živelně, jenom tím tlakem těch peněz, ať už tím nebo o ním směrem, podle mýho názoru, musí být komplementárně doplněný a proto si Praha dělá ty strategické dokumenty a proto by bylo potřeba je vzít v úvahu. Jak se to povedlo v tom rozpočtu, fakt neumím říct, jo, protože to, tohle nevím. Ale jenom bych zdůraznil tenhle aspekt, než se začneme hádat, jestli se mají splácet dluhy nebo se má investovat do metra. Možná poprosím o komentář Tomáše Lapáčka, jak to vnímáte vy. Co je priorita tady rozvoje města? Je na tom schoda? Já jsem rád, že můžu navázat na pana Gabala, protože my jsme vlastně přijali otěže toho, co jste připravili ve statickém plánu a rozdělili jsme jeho implementaci. A ten první realizační program jsme vlastně postavili ideově na tom, že myslíme, že město a ten rozpočet by to měl reflektovat, by vlastně mělo pracovat na své schopnosti, jednak teda umožňovat ekonomický růst na svém území, ale zároveň ho moderovat aby prostě efekty, které se bude ten hospodářský růst nese, samozřejmě tam spousta dalších faktorů, jsou to například rostoucí ceny nemovitostí, je to gentrifikace, je to udržitelnost vlastně dopravní sítě, aby byla vlastně partnerem tomu, těm subjektům na, na trhu, hlavně teda v oblasti nemovitostí, kde vlastně Praha už toho moc nevlastní, a uh, úplně nevidíme vlastně uh, například instituci městského investora, městského developera, který by nějakým způsobem uh, mohl, mohl vstupovat. To, co vlastně vidíme třeba v německy mluvících zemích, uh, kde vlastně to město je velice aktivní vlastně v tom svém území a je nějakým partnerem uh, těm, těm ostatním takzvaným stakeholderům. Uh, takže to směřuje k tomu, že uh, bychom opravdu rádi, aby strategické plánování, tak jak už vlastně nastínil... Uh, tak aby se nějakým způsobem propojovalo s plánováním rozpočtu, aby výdej například je zadlužená tak, že vlastně už si půjčit dál nemůže, protože by porušila Maastrichtská kritéria. Takže ono, to, že si, ono je otázka, na co si půjčíte. Jestli si půjčíte na dovolenou, tak je to blbý. Ale pokud si počíte na investice do lidského kapitálu, na investice do, do vzdělávacího systému, do předškolního vzdělávání, pokud si počíte na, na, na podporu kulturně kreativních odvětví, prostě na odvět, nasustříte se na podporu odvětví, která generují vysokou přidanou hodnotu a nějakým způsobem vlastně otužujete to město, tak tak samozřejmě ta otázka to, to práce s dluhem zase vypadá trošku, trošku jinak. A co se týče, co se týče skladby toho rozpočtu, tak my bychom samozřejmě byli rádi, kdyby, asi tam si na tom všichni shodneme, kdyby kapitálové výdaje na podíl na rozpočtu rostly. Bohužel to v posledních letech to tempo ve srovnání s ostatními městy velkými v Evropě bylo, ta dynamika toho poklesu byla, byla největší. Bez, bez, vlastně nějaké sdílené vize, která ale nebude pouze nějakým jako menu toho, co by se ve městě mělo udělat, ale nějaká, říjme, nějaké menu, ve kterém, které už obsahují nějakou prioritizaci, co bude předkrm, co bude polévka, co bude hlavní chod, co si dáme jako dezert tak to nás potom vlastně vede i k úvahám o tom například doprava, která je dominantní téma v Praze. Zase Praha je výjimečná tím, jaký důraz klade vlastně na, na strategické investice v, v oblasti dopravy mezi evropskými městy, tam srovnání vlastně snad jenom s Varšavou. Ono to může mít i historické historické uh, důvody, protože uh, v těch ostatních městech uh, už je vlastně třeba nějakým způsobem ta uh, infrastruktura dobudována a my máme nějaké, nějaké uh, ještě potřeby, které je potřeba hojit ale například, když se po tom podíváme, tam jsou různé provazby, které třeba i z, oblastí oblasti bydlení. Vlastně stává se nám, že je tu velká dojížka ze středu Českého kraje, přičemž ale třeba rozpočet Prahy, pokud se nemýlím, tak z velké části ta příjmová stránka je postavená vlastně na daňových příjmech. To znamená, že zase vlastně pokud chceme Prahu udržet jako místo, kde vlastně ta pracovní síla má tu největší globální konkurenceschopnost, tak musíme vytvořit i ty podmínky, aby ty lidé tady mohli a chtěli uh, žít, protože prostě se jim to jednak vyplatí a jednak je to pro ně uh, vlastně, uh, to má hodnotu. A ne, že potom třeba budou platit uh, vlastně daně ve středočeském kraji, což uh, z těch provazeb je tady spousta. My bychom hrozně rádi, aby vlastně tahle dimenze debaty se při tvorbě toho rozpočtu uh, projevovala. Vidím, že pan Gabal chtěl reagovat a paní Kislingerová už tady připravovala podklady. Já, Kru... Jenom jsem chtěl doplnit jednu věc. Já jsem fungoval jako středočeský poslanec a jako rodilý pražák, který tady celý život žije a jako určitě tady umřu, tak jsem prostě musel vnímat, že podstatná část středočechů tu Prahu nesnese. Jo, protože se jim valejí kamiony jejich obce má. Jo, Praha exportuje spoustu svých problémů do toho regionu, neřeší jejich potřeby. Prostě to, co se stalo českým zastupitelstvu v souvislosti se zónováním Park and Drive. Já jsem vystoupil jednou nebo dvakrát na středočeském zastupitelstvu, abych je přesvědčil, že by měli komunikovat s Prahou ve věci strategického i metropolitního plánu a včas se s tím seznámit a promluvit do toho. To bylo jako velmi hostilní, to znamená, je potřeba ještě zamnímat jednu věc, že Praha dělá brain drain celé republice. Celé. Ty lidi sem přijedou v dost drsných podmínkách, se tady udělali jsme brain drain polomouci s panem Hudečkem a nevyšlo to. <laughs> ale on no, nám utek do Ostravy. A, uh, ale jako my musíme, taky Praha musí nabídnout něco okolí a ostatním, protože nese a koncentruje obrovské kapacity kulturní, akademické, státní, ústřední instituce a všechno tohle. A má jakoby ten self-centered syndrom. A neřeší ty problémy prostě okolo sebe. Jo? A pochopitelně i to je dost důležité potom, protože když se pak Praha dostane do potíží, tak to v parlamentu úplně cítíte, jak se řada lidí baví a sedne si hluboko a řekne, dejte mi popcorn a kolu, já se pojám, jak ty Pražáci se prostě rozsypou. Jo? To znamená, i z, toho, i z toho hlediska si myslím, že to rozpočtování by mělo vypadat tak, že budeme vnímat, že vyvoláváme určitý tlaky vůči svému okolí a vůči celému státu a dokážeme ty problémy adresovat. Tak jenom se Možná paní Kisnegerová, jestli můžete reagovat, ten neřeší problémy kolem sebe. Jak to vy vnímáte, vedení? No, takhle. Já si myslím, že tady zazněla celá řada. Podmětů, na které by bylo potřeba reagovat. Já bych především se chtěla vyjádřit k té otázce, kterou tady říkal pan kolega Gabal, a sice v tom směru, že nám stárne obyvatelstvo, nějakým způsobem se vyvíjí naše struktura v Praze a jak na to vlastně hlavní město Praha reaguje. Současně také jste upozornil na ten problém vlastně rodin, které jsou neúplné. Jak je to z hlediska vlastně péče o naše občany v hlavním městě Praze. Já bych tady chtěla říct, že samozřejmě rozpočet na tyhle ty věci myslí, a to především z toho pohledu, že se snažíme například, a to uvedu jenom jednu důležitou součást, která vstupuje do těch našich úvah, a sice máme fond rozvoje dostupného bydlení, který je určený právě pro potřeby jednak mladých rodin a jednak ale také pro rodiny, které jsou jednočlené, abychom pro tyto naše spoluobčany vytvářeli určité podmínky, aby mohli v hlavním městě Praze setrvat. Takže to myslím, že v tomhle směru určitě hlavní město Praha na tento aspekt reaguje. Pokud by šlo ještě o další záležitosti, které souvisí i s vývojem věkové struktury a podobně, tak bych chtěla říct, že v tomhle směru také vlastně i hlavní město Praha reaguje tím, že například, a ty asi teď z paměti nepamatuju, máme myslím, 29 zařízení pro seniory, které hlavní město Praha provozuje, kde mohou naši spoluobčané vlastně velmi pohodlně strávit svůj život. Pak tedy ještě jsem se chtěla vyjádřit k té otázce sociální. My vlastně to vidíme v tom formování rozpočtu, kdy výdaje, které jsou určeny jak z hlediska běžných výdajů v té sociální oblasti, tak i z hlediska kapitálových výdajů, že se nám vlastně ta struktura v tomto směru teda posiluje a vyvíjí ve prospěch těchto sociálních aspektů, ale v každém případě na prvním místě zůstává doprava a tím se v okruhu zase vracím zpátky k tomu, co tady zaznělo o středočeském kraji. Já jsem například členkou výboru, který se jmenuje teďka, abych to ovedla úplně přesně, a sice pro, no teďka to zrovna nenajdu, Patriku, napověděl byste mi to? Ne, to, pro tu integraci té dopravy. Aha, už to vím, ano, Pražská integrovaná doprava. Ty, ty názvy jsou prostě pekelný, protože tam máte zkratku pit a já vždycky přemýšlím o tom, co to ten pit je, ale ono je to vlastně integrace toho středočeského kraje s Prahou. No a my vlastně v tomhle směru máme vytvořený projekt, který se dívá až do roku 2023 a je potřeba říct, že tam jsou vytvořené dostatečné prostředky proto, aby byla posilována doprava v rámci středočeského kraje. A je to integrace především v té kolejové dopravě. Jsou tam na to vyčleněné prostředky a já si myslím, že v tomto směru jsou vytvářeny předpoklady proto, aby občané ze středočeského kraje mohli Velmi dobře pracovat na území hlavního města Prahy. A to, co tady říkal pan Gabal, že vlastně Praha v tom směru je svým způsobem unikátní, že se zde koncentrují ty důležité vlastně instituce, které zaměstnávají mozkové trasty a podobně, tak se to odráží také i na struktuře těch subjektů, které jsou na území hlavního města Prahy. A když byste se podívali, jak jsou zastoupeny jednotlivé předměty činnosti ve firmách, tak na prvním místě je to obchod a autoslužby, což je teda úplně zvláštní, ale asi je to z toho důvodu, že máme tolik automobilů. Ale na druhém místě je to otázka vědy a výzkumu. Takže subjekty, a potom můžeme říct, že jsou to jednak vysoké školy, jednak jsou to potom výzkumné instituce a podobně, tak soustředují právě tyto naše spoluobčany nejen z hlavního města Prahy, ale také z území celého středočeského kraje. Takže já si myslím, že v tomto směru potom i máme ten odraz v té struktuře, kterou máme vlastně k dispozici. Tomáš Lapáček tam chtěl reagovat před chvílí. Já jsem možná jenom chtěl doplnit, že vlastně e, samotný nárůst těch kapitálových výdajů asi sám o sobě e, je to pěkné číslo, nicméně samozřejmě ty investice vyvolávají nějaké další běžné provozní náklady a my prostě potřebujeme nějaké nástroje, jakým způsobem si učovat ten směr, e, snažit se o to kvantifikovat ten, ten veřejný zájem, i když to někdy často je velice těžké převádět prostě ty kvalitativní jevy do roviny, ale nicméně aspoň to umožňuje, aby ta diskuze se stala nějakou pragmatičtější. A uh, musíme potom samozřejmě i volit to, jak, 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 jakým způsobem uh, ty kapitálové výdaje a, ty, a vlastně ty vyvolané ty investice potom, uh, jakým způsobem se nám promítají pro, pro, vlastně do toho provozního rozpočtu. A ten se snažit efektivňovat, tam, ty, tamhle ty úspory, ale víc ve, ve smyslu efektivity, ne škrtání. Patrik Paneš. Já možná dvě kratší poznámky k dvěma tématům, které tu padly. To první fond rozvoje dostupného bydlení. Myšlenka kumulovat příjmy města v té kapitálové oblasti, to znamená z nějakého prodeje bytového fondu, který nebyl svěřen městským částem, se tu objevovala už koncem minulého volebního období, protože my, my jako úředníci, jsme cítili, že peníze, které jsou generovány tou privatizací, která mimochodem dobíhá, v podstatě to jsou poslední zbytky bytového fondu, které se rozprodávají, tak by se neměly zapojovat do rozpočtu, aby byly projedeny, ale měly by být drženy stranou. Tomáš Žudeček nám tehdy umožnil ty peníze udržet stranou. Eva Kislingerová a její rada nám zase umožnila založit fond rozvoje dostupného bydlení, kde ty příjmy jsou kumulovány. A doufáme, že budou použity. A zatím tedy statut to tak, to tak určuje k výstavbě nových bytových kapacit a snad tedy k nějakému aspoň zastavení toho trendu v, v, v té bytové oblasti. Na druhou stranu je potřeba si přiznat, že v 90. letech byly svěřeny desítky tisíc bytů městským částem a ty městské části je samozřejmě zprivatizovaly a ty peníze už nejsou. Takže potřeba se ptát, jakým způsobem byly vynaloženy, když to řeknu, hůře řečeno utraceny, a každopádně, co za, ně, co za ně vzniklo. To je otázka, která se promítá i do té současné bytové situace samozřejmě ve městě. A druhá poznámka byla k tomu, co zmiňoval Ivan Gabal, parkoviště dojíždění Čechů, do Prahy. Já si paradoxně, možná to bude provokativní, odvážná myšlenka, já si myslím, že to je ale fatální selhání středních Čech, protože to je kraj, který s tou Prahou nekomunikoval. Jsou to jeho občané, jsou to jeho daňoví poplatníci, je jich zhruba 300 tisíc denně kteří přejedou hranice a parkují tady ve městě. Samozřejmě, že parkoviště nedostačují, jejich kapacita je asi tak 1% tady tohoto počtu těch dojíždějících. ideálně by bylo kolem 30 tisíc parkovacích míst. Možná ideální tady minimální, taková představa ideální je samozřejmě ještě větší objem těch parkovacích míst. Ale střední Čechy se tvářili celou dobu jako mrtvý brouk. Tvářili se, že to nejsou jejich lidi, že tuhle situaci nemusí řešit. Paradoxně ten kraj tady přímo sídlí, takže oni jsou každý den součástí těch kolon, které míří do toho hlavního města. Takže to vidí vlastně na denním pořádku, ale ta parkoviště se nestavila a nestavila se ani v okolí města u těch železničních stanic, kde často ve středních Čechách prostě není možné nechat auto, ani když člověk dobrovolně chce jet tou hromadnou dopravou, například tou železniční nebo třeba i autobusovou. Takže to je velký deficit. My na magistrátě velmi kladně vnímáme, že je to Jeden z hlavních bodů toho programu realizace, o kterém hovořil kolega Lapáček, toho programu z roku 2018, to je jedna z priorit výstavba PR Prakoviš v objemu až 3 miliard korun. A jenom budeme doufat, budeme se těšit na příspěvek středních Čech. Takže by se měli podle vás střední Čechy podílet na stavbě PR Prakoviš? Jednoznačně, jednoznačně a masivně. Možná je otázka, kolik Praha vynaloží v letošním rozpočtu třeba na PR parkoviště, a zda vzniknou tedy letos nějaké. Možná můžu rychle odpovědět, je to v řádu desítek milionů korun, kdy se připravuje parkoviště na Černé Mostě a na Zlíčině. Tam hned ve dvou variantách: jednak u, de, u metro u metra zlíčin, u depa, a druhá varianta je na spojnici těch nákupních centr, která se nachází nad dálnicí D5C splně. Takže to jsou hlavní priority. Já Pan Lapáček, jestli může první, já, a hned poprosím pana Gabala. Rychle, dí, ono to spadá i do, do agendy tzv. ITI, integrovaných teritoriálních investic, které vlastně nějakým způsobem my zde i s, na IPRU me, spravujeme. Já teda, abych se tady přisadil na středočeský kraj, tak ta komunikace vlastně až doteď byla velice obtížná, přestože vlastně ty prostředky byly na zlatém podnose, byly to vlastně zahraniční prostředky se a. Externí zdroje, přesto prostě vlastně středočeský kraj bohužel nebyl schopen vlastně vygenerovat tu úřednickou infrastrukturu, která by vlastně byla schopná je absorbovat. Ta absorbní kapacita tam byla prostě, přestože to je vlastně v zásadě banální problém technicky. Nicméně, teď se nějakým způsobem dá, abych zase jim viděl, tak zdá, že, že, se, že se ty projekty rozjedou, ale. ale no, je, jenom to, to se týká toho předchozího zastupitelstva Středočeského kraje, tak pro vaši představu parkovací zóny Praha 6 a další byly, myslím, připravované dva roky a šly do, jak si začaly platit tuším od 1. září, myslím, tak nějak. Středočeské zastupitelstvo o tom jednalo 25. srpna prvně a těch 300 tisíc lidí, z nichž nemalá část jezdí auty, prostě vůbec nebylo připravený, nebyla žádná infrastruktura k tomu, že narazí. Já, protože bydlím na Praze 6, tak já jsem benefitor parkovacích zón, že předtím jsme byli zavaleni a náhle tam nebyl ani jediný středočech a oni se byli někde o své místo na slunci okolo letiště. Ale teď to mluvím o té politice, já jsem nebyl schopen přesvědčit českého hejtmana, aby se tím čas zabývali, protože oni samozřejmě řešili vojenský újezd v Brdy, kam jezdili stříleci pro zábavu. A myslím si, že pokud, když hovořím o těch strategických dokumentech, tak hovořím i o tomto, protože prostě pokud Praha jako podle mého názoru kapacitnější, schopnější, výkonnější, robustnější, si neuvědomí, že nějakým způsobem musí taky strkat do těch středočechů a dbát o to, aby nejenom na ně valila svoje kamiony, který vozejí zubní pasty a potraviny k nám a, a staví se tam sklady, které nás zásobují a já nevím co všechno a ten okruh, který nemáme dostavený, ten taky je zavaluje, ale aby prostě nějakým způsobem daleko víc synergizovala. Současná paní hejtmanka má údajně osobní komunikaci s paní primátorkou, ale ty efekty jsou teda příšerný. to znamená, musí se ten mechanismus nastavit nějakým jiným způsobem, protože bavit se o tom, že za to můžou ty středočeši. To je sice pravda, ale pro těch 300 tisíc lidí, na kterých Praha nakonec závisí a její výkonnost a její všechno je pro ně důležitý a nakonec Pražáci do středních Čech jezdí prostě na víkendy bydlet a podobně. To, to prostě není uspokojivý stav a podle mého názoru jeden karambol by měl stačit k tomu, aby se to prostě začalo ventilovat a řešit. A musím říct, že dvojnásobné vystoupení na středočeském zastupitelstvu nemělo příslušný efekt a pochopil jsem, že pokud to nezačne dělat Praha aktivně jakoby silou své rady nebo zastupitelstva, tak prostě k té spolupráci nedojde. A jestli, můžu, jestli můžu rychle ještě navázat. A pak ty zóny placeného stání samozřejmě byly nějaký projev prostě obraného reflexu těch městských částí, že pohár trpělivosti samozřejmě přetrhl. Myslím si, že Praha si uvědomuje, že pro těch 300 tisíc dojíždějících asi je potřeba udělat bez ohledu na to, kdo to bude ve finále financovat. Bohužel zase je tam to spoždění těch investičních projektů. A přesto to Praha zkouší zase z druhé strany, to znamená přesvědčit ty občany, aby nedojížděly individuálně autem, které je třeba čtyřmístné a jde tam jenom řidič, pokusila se víc stříct s tím směrem, že zlevnila roční jízdenku v pražské hromadné dopravě na 3650 korun, což je vlastně 10 korun denně, to je úplně směšná částka pro vaši představu, to nepokrývá ani čtvrtinu nákladů dopravního podniku. To znamená, že s touhle cenou roční permanentky tři čtvrtě nákladů pokrývá hlavní město Praha ze svého rozpočtu. A postupuje i směrem další integrace. To znamená nejenom, že integrovala dokonce i železniční dopravu do pražské integrované dopravy, tak ještě potřeba třeba nastínit, jakým způsobem funguje vyučtování vzájemné dopravy mezi Prahou a středními Čechami. Je to tak, že Praha hradí dopravní výkony až na hranici města, a co si budeme nalhávat při příjezdu do města, to přece není tak, že od, od od hranice města už jedou jenom Pražáci, když to tak řeknu. Jedou tam samozřejmě Středočeši z na nejbližší zastávku kolejové dopravy, kde přestoupí a dopraví se do centra nebo do zaměstnání. To znamená, že v tomhle směru vlastně Praha je čistý plátce, doplácí na to, ale protože si uvědomuje, že ta dopravní situace je natolik kolabující, tak musí upřednostňovat tu hromadnou dopravu a snaží se ji preferovat tímto způsobem. Možná by mě zajímal názor bývalého primátora Tomáše Hudečka, jestli zlevnění jízdného přesvědčí řidiče, aby přesedli tedy z aut a zlepšila se situace tak v dopravě. No, víte, to by mě taky zajímalo, jo, protože každý město je jiný a to, že se to zlevnilo ve vidní a lidé tam nasedli do, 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 do autobusu, metra, tramvají, k něčemu asi je. V Praze je otázka, jestli přitom při, tom, při té dělbě mezi tím dopravním módem zkrátky odkud brát, jo? Takže, takže, já bych byl jako velmi pro, aby jako byly hotové data, které řekli, že teď tím fakt jezdí víc lidí, protože já co se bavím se spoustou lidí a to není žádný reprezentativní vzorek, to, že se s někým bavím, není vůbec důležitý, jo? ale je pravda, že existuje velký podíl lidí, který prostě do toho MHD nevleze, protože smrdí, je to pro ně nepříjemný, je tam, je tam nahuštěno, to jsou prostě lidi, kteří nepojedou MHD, jo? že ve chvíli, kdy my slevníme jízdné na nulu, tak pro ně to znamená, že oni do toho stejně nesednou. Ano? A mě by zajímalo ty procenta, jestli jsou nebo nejsou. Já bohužel nevím o tom, že by tahle data byla. Jo? To je první věc. Druhá věc je, tady padlo teď spoustu takových zajímavých věcí, které musím říct, že jako dávají jeden velký, je tak, tak, dávat nějaký smysl. Jo? Já, já jsem úplně trošku jsem nepřítel toho, že se říká tři všichni, co podělali a Praha. Jo, to není úplně pravda. Já jsem to město nějakou dobu, já rozhodně bych neřekl řídil, jo, rozhodoval jsem ve vedení toho města, konal jsem nějaké rozhodnutí a to byly v nějakých mantinelech ta rozhodnutí. A já jsem prostě nemohl z Prahy udělat Vídeň, nemohl jsem toho udělat nějaký jako krásný zábavní park. Jo? Byli jsme v nějakých mantinelech a ty mantinely jsou uvnitř nějakých trendů. No, a co mě třeba docela chybí, je, a to je taková věc, bohužel reminiscence moje, taká nešťastná. My jsme začali vlastně, já jsem strategický plán vlastně za mě, za mě, se nedodělal, trošku vinou lidí, kteří se tam pohádali pode mnou, za což odpovídám. Perlín a, a, Cíbor se tam pohádali, to znamená, dodělala se za mě analýza strategického plánu, což je mimochodem prostě nás dokument, který na stránkách i pruje, to si vy, vy, to asi víte, můžete si to stáhnout, to je naprosto dokonalý dokument. Ano, na tom se podílel teda mimo jiné i pan, Gabal jako šef v jedno těch šesti týmů. To je dokument, který má asi 300 stran a každá stránka je jeden problém. Jo, A na konci té stránky je návrh řešení toho problému. To je nejdokonalejší materiál, který vznikl za dobu, co já vím, tak 15 let tady tady historie Prahy. No. Následně se z toho stal strategický plán, který už tuhle kvalitu úplně nenese. Je to taková trošku, trošku o takový rámec, strategický rámec by se měl říct. Bohužel musím smutně konstatovat, že, třeba Ostrava má lepší strategický plán, než má Praha, ano, v tomhle ohledu, což je smutný malinko, ano, pro Prahu. A ta analýza skončila velmi zajímavým konstatováním. Ta analýza řekla, Praha má 100 malých problémů. Žádný není velký, je jich 100 malých. Trošku stárnou sídliště. Staví se, ale ne moc kapitalové výdaje nejsou úplně tak, jak by měly být. No, tam bylo veřejná zpráva, městské části příliš si uzurpují moc, moc, příliš moc si na celku. Byly tam takové drobné problémky a žádný nebyl velký. No. Mně když to tenkrát přinesl pan Gabala a dalších pět šéfů toho týmu, tak já vím, že jsem se tenkrát úplně zhrozil a říkal jsem, no tak pánové, to teda pěkně děkuju, že vy jste mě vlastně přišli říct, že teďka máme sledovat 500 jako ukazatelů a trendů, protože jakmile se jeden utrhne, tak se mu nepochybně strhne ostatní a bude to úplná katastrofa. No, no skončilo, skončila analýza, skončil rok 2014, skončil údeček. No. A následně začala nenápadně klesat výstavba. Napřed o tisíc ročně, pak o dva, pak o tři a dneska se staví 1700 bytů ročně, jo, stavební povolení. A ten strategický plán říkal, mělo by se stavit tak 6-7. Za nás se stavilo nějak 6-7, ano, ale chtělo by to víc. A dneska se staví 17, To znamená, dneska se v Praze nestaví. Takže rostou ceny nemovitostí, rozvírají se nůžky, jak říkal pan Kabal, mezi demografií a mezi starýma, mladýma, bohatýma, chudýma. Všichni, kdo můžou do středních Čech, střední Čechy zažívají 12 000 nových stavebních povolení ročně, to je 12 000 domečků, to je 24 000 aut. 24 000 aut ročně tam přibude. Že jsou dvě auta na domeček u jedné rodiny. No? A my se tady bavíme o nějakém, o nějakém jako, e, e, hledání veřejného zájmu. Ten veřejný zájem je úplně jasný. Prostě Praha teď už poslední tři roky měla dát veškeré prostředky do toho a sílu, energie, peníze, aby se prostě začalo v Praze stavit. Protože tím by se vyřešil problém s demografií, problém se s dopravou, problém se středočekama, problém se vším. A neděje se nic z tohohle. A my tady řešíme jako kdyby takovou drobnost ve smyslu, a nešlo by, a co, a co třeba domov důchodců. Jo? To je fajn, je všechno fajn, ale upřímně ten trend je takový, že já při té znalosti věcí, jakou mám, což je spíše negativní, tak jsem to vyřešil tak, že jsem se odstěhoval. Jo, já jsem neviděl v následujících 15 letech šanci, jak to spravit, jak to změnit a hlavně pro mě osobně, jak v tom žít. Já nemám 11 milionů nabit. Nemám. Takže pro mě je možnost bydlet v Kolíně, respektive v Lounech. Tam je to ještě levný. A já nechci bydlet v Lounech, protože budu stát v té zácpě. Takže pro mě je jediná možnost prostě odstěhovat se. Tak já to provedu. Já měl možnost, já měl rodinu jinde. Takže jestli hledáme veřejný zájem, jestli hledáme priority do rozpočtu, tak ty jsou naprosto jasný. To je jedno, jestli je tam 5 miliard navíc nebo 15 miliard navíc. Prostě tam se musí začít okamžitě všemi prostředky stavět. Soukromníci musí stavět, to znamená okamžitě tu nastavení uzávěry. všechny peníze do veškeré výstavby, všechny, všechny peníze do výkupu pozemku, vykoupit klidně od těch městských částí, co se jednou dá do městské části, navždy zmizí, prosím vás. Navždy zmizí. Jo, to utratíte, konec. Jo, to je konec. Všechno to zmizí. Ano, takže, takže ten veřejný zájem je. Teď je otázka, jestli nová politická reprezentace, že tahle se zabývala sama sebou, všichni to víme, jo. I ve chvíli, kdy začneme myslet na sebe, neuděláme nic, jo. Jakmile koukáme do zrcadla a říkáme, je ten vlast dobrý, končíme s jakoukoliv, jakoukoliv naší nějakou, nějakým vzestupem, jo, ten končí, protože jak my se zabýváme sami sebou, tak i konec vzestupu. Teď tahle reprezentace se zabývala sama sebou. Budíš, dobře, máme to za sebou, ale teď je o to, aby ta nová reprezentace přišla a řekla, hele, proti té minulé máme jednu věc jasnou. Víme, kde je ten velký problém. Ano, ten je nepochybný. A teď je otázka, jak ho vyřeší. Všimněte si, jak budou ty volební programy. Já jsem zvědavý, co tam bude. Protože setkávám se i, spo, i se má toho, že to není tím, že se nestaví. Což bych považuji na hranici lobotomie. Jo? Děkuju. Možná ještě jenom bych zmínila, nicméně třeba proč se tady nevykupovaly pozemky vlastně za dob vaší vlády, protože dneska se řeší e, zdržení metra D kvůli tomu, že nebyly vykoupené žádné pozemky. Proč třeba v minulosti už k tomu nedošlo, když vlastně říkáte, že je to ta cesta? Ne, a spojujeme teď dvě věci. Jo. Jedna věc je vykup pozemků pro metro. Za nás se nevykupovaly nebyly peníze, to jsem říkal s tím rozpočtem. Jo, Prostě ne, nebyly peníze na, na výkup. Městský okruh věc. taky se nedostal. E No jasně, ano. Takže to, to, je, to je první věc, jo? Ne, nebyly peníze. Druhá věc je, ptáte se správně, proč se jako nevykupuje obecně. No, já jsem přišel na radnici a to si vzpomínám tenkrát, to byl docela vlastně střed v úvozovkách, hezký střed s Patrikem a s paní Javornickou, kdy já jsem na prvním zasedání, když jsem byl náměstek, ještě nebyl jsem teda primátor, kdy Já jsem koukal na ten rozpočet a tam byla částka jedna miliarda prodej pozemků. A já si tenkrát vzpomínám, že já jsem na to koukal a jsem říkal, proč pro Boha prodáváme pozemky? No. no a nakonec jsme se teda nějak domluvili, v podstatě se přestali prodávat pozemky, nebylo to úplně jako jednoduché. takže my jsme, my jsme, teď já to vlastně přehodím, my jsme zastavili prodej pozemků, jo? ale nebyly peníze na nákup nových, to teda uznávám. Poprosím, komentář. Já bych možná jenom k tomu přidal nějaký pozitivní výhled v tom realizačním programu, který tady už byl zmíněn tak tam máme tři, až vlastně čtyři projekty, které směřují, protože jsme identifikovali bytovou politiku a výstavbu vlastně jako jeden z hlavních problémů. Máme tam koncepci nakládání s veřejným majetkem, která by měla nějakým způsobem vést vlastně k tomu, aby se nestávalo to, že se rozprodávají pozemky vlastně jen tak. Máme tam plán veřejné bytové výstavby, který by měl pracovat vlastně i s tím, i s tím fondem. Máme tam monitoring městského bytového fondu vlastně ve správě městských částí, protože o tom bohužel taky nevíme vůbec, nebo nemáme spolehlivá čísla o tom, vlastně, jak je ten bytový fond veřejný dneska, zpravován a, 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 rozdělen. A e, to znamená, že vlastně si to, si to na, na městě jako uvědomujeme a snažíme se nějakým způsobem, e, snažíme se způsobem e, s, tou situací, s tou situací něco dělat. Ještě možná k tomu metropolitnímu plánování. Já si myslím, že tohle, to, aby jsme zase nevypadali, že Praha je jediná, kde to nefunguje. Jo, tohle je teď problém úplně všech velkých měst v Evropě vlastně se vracíme k něčemu, jako bývaly městské státy funkčně a to administrativní uspořádání vlastně momentálně se nezdá úplně všude odpovídat vlastně těm potřebám a, tom, a té koordinaci. To znamená, že to je zase otázka a tady já třeba vidím možná určitý deficit a chápu, že pražská agenda ve sněmovně je asi úsměvná a Praha asi se tam nikdy moc jako historicky neprosadila. Nicméně si myslím, že to je přesně takové to, kde je potřeba do té dítou hlavou prostě nabíhat zas a znova, protože tady se ve spoustě těch agent se bavíme o změně legislativy. A tady prostě ten stát nějakým způsobem musí vlastně Prahu jako ten hlavní pól růstu v tom státě uznat. A my musíme samozřejmě přijít s nějakými kvalitně datově analyticky podloženými argumenty, které vlastně tohle nějakým způsobem obnaží i vlastně v té, řekněme, nepřátelské sněmovně. A je to... Je Protože já vím, že ve Vídni to je tam oni vlastně s tím Níder Esterajk, tam se přetahují o to, kdo, kde budou ty lidi bydlet. Níder Esterajk prostě platí studentům, aby bydleli v tom, v tom jejich kraji, aby nebydleli ve Vídni. A je to tedy problém úplně všude, ale je tady potřeba změnu legislativy a byl bych rád, kdyby třeba Praha v tom zase byla trošku aktivnější. A týká se to městského okruhu, týká se to vlastně výstavby železničního spojení na letiště, kde je spousta investic, které je potřeba, aby do nich aktivněji vstoupil stát. A Praha vůči němu musí vystupovat, podle mě, sofistikovaněji a aktivněji. Možná, paní Kesslingerová, jakým způsobem tedy vlastně zástupci města, co dělají pro to, aby vlastně reflektovali právě zákonodárci třeba právě tyto problémy, které dlouhodobě se nedaří vyřešit, protože právě je tam problém třeba se stavebním zákonem o veřejných zakázkách stavebnictví? Tak já bych řekla, že v tomhle směru určitě komunikace probíhá a hlavní město Praha se snaží, aby došlo úpravě té legislativy a to ať už teda z hlediska stavebního zákona nebo z hlediska zákona o veřejných zakázkách, ale já bych řekla, že právě Praha má velice těžké postavení a to z toho důvodu, že neustále je na Prahu nahlíženo jako na subjekt, který je dostatečně bohatý, nic vlastně nepotřebuje a v tomhletom směru teda ty jeho potřeby jsou vnímány, já bych řekla, jako okrajové. Přitom bych chtěla tady možná potrhnout to, co tady ještě vůbec nezaznělo, že řízení hlavního města Prahy je nesmírně složitou a náročnou agendou. A to z toho důvodu, že hlavní město Praha, a to předpokládám, že tady auditorium, které je zde dnes, tak určitě vnímá, že máme 57 městských částí. A ty městské části jsou rozdílné velikosti. Na prvním místě je to Praha 4, která má, teď neřeknu úplně přesně, ale buď 110. Nebo 115 000 obyvatel. A představte 130, tak tady jsou zástupci Prahy 4, tak to mohou upřesnit. A na druhou stranu máme městskou část Nedvězí, která má prosím 303 obyvatel. Tak si představte ten rozdíl v té složitosti řízení jednak velké městské části a na druhou stranu teda městské části, která má vlastně několik set obyvatel. Takže já si myslím, že ta rozmanitost a složitost řízení hlavního města Prahy tady je a je potřeba, aby také i legislativa na tyhle ty skutečnosti vlastně reagovala a především, aby byl ten hlas hlavního města Prahy vnímán a slyšen, aby ty potřeby byly dostatečnou měrou reflektovány. Myslím, že zatím tomu tak stoprocentně není a je tam velký prostor ještě pro zlepšení. Určitě. Pan Gabal. Děkuji. Možná bych navázal na to, co říkal Tomáš Uliček, paní viceprimátorka. Ono je možná asi dobré si říct, kde v této fázi to utváření politik nebo dynamiky města asi taky je. A já to řeknu jako outsider a nesedím už té sněmovně. My, když jsme sem tehdy přišli, to bylo rok 2011, myslím, nebo 10? 12. Jo. A tak tady v tomhle domě ten byl narvaný datama, s kterými nikdo nepracoval. Já nevím, jestli tady je někdo z pamětníků, když jsme sem přišli, já jsem tady získal židly a stůl a moc jsem tady nebyl. A já, když jsem prvně vzal ty demografické data v různých aspektech, a myslím, že jsem je předváděl na oživlé desce, ne, no, ozvučné, ozvučné, tak jsem oživil několik přítomných zastupitelů, protože oni byli úplně v šoku, z toho, jak vypadá demografická dynamika města. Následně, myslím, v prosinci roku 2012 mě pan primátor pozval, abych mu popovídal o strategickém plánu na 23.12. večer v 6 hodin. Moje žena 22. přiletěla z Bagrádu, kde byla už druhý rok a trochu na mě koukale, jak jako na tom budem s těma Vánocema, když jako jdu 23. na magistrát a asi dvě hodiny jsme se bavili, myslím, nad skleničkou vína, o vzdělání a o těch datech a o tomhle všem. Nebudu říkat, kdo tehdy byl radní pro školství, ale ani ta rada neměla představu o tom, jakou dynamiku má prostě středoškolský vzdělání, který Praha zřizuje a střední školy v té době. A myslím si, že tohle všechno to 300 stránkovým dokumentem a dalším, to, co tady kolegové teď dělají, už máme za sebou a myslím si, že velmi dobře všichni víme, jako jak na tom ta Praha je z hlediska dat, z hlediska vývoje, z hlediska poznání toho města. A v tom já vidím jako obrovský pokrok. Ta otázka, která je, jak tu znalost a jak ty data konvertovat do těch politik. Protože to, co tady paní viceprimátorka říkala o těch domech pro ty starý lidi, samozřejmě, tyhle čísla by člověk musel jednak přiložit na počty těch lidí, který by vůbec připadali v úvahu a řekli bychom si, kolik jich výjíždí do středních Čech a vystěhovává se. A pak bychom se museli bavit o tom, jestli prostě řešením není jenom nová výstavba nebo podporované bydlení, ale jestli prostě není potřeba žádat dávkový systém, který by pomohl těm lidem, který obrovským způsobem jsou v převisu vůči těm kapacitám, který vy nabízíte. A jestliže ten převis nedokážeme překonat, tak jestli nemáme nastartovat daleko robustnější komunitní programy k tomu, aby jsme ty lidi udrželi v tom prostředí a aby jako tam dokázali žít do svých, já nevím, 90 let. A teď jako tohle podle mýho názoru jsou věci, které za prvé se musí vymyslet, musí se na těch datech prohlídnout, musí se spočítat na peníze, to všechno by mělo udělat i pr. A pak ale musí prostě v radě, respektive v zastupitelstvu, vzniknout společná vůle k tomuto udělat. A já na závěr ještě řeknu jednu věc, protože Praha si myslím, že by měla být lídr v řadě oblastí a není. V této oblasti například teď si myslím, že Brno je daleko dynamičtější a je to čistě o tom, že má větší vůli postavit se těm nepříznivým trendům. Není nepříznivým trendem to, že žije díla, že za. 25 let jsme si protáhli střední dílku života o 10 let. To je naopak obrovská výhoda. Ale my nejsme schopní na to reagovat prostě celým tím systémem podpory těch lidí. Nejsme. A to znamená, najednou plujete proti proudu a musí jak, abych tak řekl, politická reprezentace, tak magistrál, tak nakonec i prv... vyvinout vůli, změnit trend, který je nepříznivý. A jestliže se to nestane včas, ty pozemky se nevykoupějí, nebo já nevím, cokoliv jiného, tak prostě ten trend tady převáží. Jeden z příkladů, který jsem tehdy večer říkal, jestli si na to kolega Hudeček vzpomene, tak jsem říkal, Praha nemůže čekat v kvalitě středního vzdělání na to, že ministerstvo školství vyřeší odevřenou školu, který se nebudeme morovat a drtit a který se budou ty děti učit jiným způsobem. Nečekejte na to, začněte to dělat sami. Uvolněte, já nevím, 400 milionů, nasypte ty do, do těch gymnází, nakupte tam nejlepší. A když Praha se hne ve středním vzdělání a ty děti půjdou nahoru, tak bude následovat celá další Česká republika. A pak může paní viceprimátorka přijít do sněmovny takhle točit těma datama a říkat jako na školském výboru, podívejte se, pitomci. Jo? Ale teď jde o to, jestli Praha bude mít kapacitu změnit ty nepříznivé trendy, které musí změnit, protože jsou nepříznivé. A za druhé, jestli dokáže podpořit tím rozpočtem ten rozvojový potenciál. A nejsem schopný posoudit, jaký vztah k tomu má to metro nebo nemá. Určitě má, ale prostě nechci to řešit. Ale z toho důvodu, jestli jsem něčím trošku zklamaný teďko, já si myslím, že IPR by měl mít daleko větší razanci v kritickém přístupu k tomu, co se děje prostě v zastupitelstvu a co se děje, pan kolega proměnil, na magistrátu. Oni by měli být tím přirozeným, respektovaným oponentem, protože v době primátorování ještě před tom období, my, když se sem přišli a byla porada a něco jsme řekli, já jsem vyndal ty data, tak bylo ticho. Tam bylo 20 lidí a já jsem říkal, proč neodponujete, řekněte k tomu. No to se od nás nikdy nechtělo. My potřebujeme prostě i tu revitalizaci kritického myšlení vůči zastupitelům úřadu, protože skutečně budeme přemáhat trendy, které už jsou ve velmi nepříznivé fázi v té demografii, v tom bydlení prostě vůči těm středním Čechám, to jsou velmi nepříjemné věci, ale výhoda je, a to jsem chtěl říct, že prostě dneska to víme a dneska budeme hledat politiky, jak se vůči tomu postavit. Ty čtyři roky hádání, které proběhlo, a asi Tomáš Uliček je nazval správně, jsou hádáním nad tím, jak to uchopit a jak to začít řešit. A teďko buď my začneme v Praze řešit ty problémy, nebo ty problémy vyřeší nás. Můžu? Já myslím, že ten celý věč problémů, který tady pregnantně jmenoval Ivan Gabal, ale dokonce i ta výstavba těch dopravních staveb, jako je metro nebo vnitřní okruh, jsou, jsou celoměstsky významné problémy, které je potřeba podle našeho názoru řešit z centra. A my se po praktické stránce potýkáme s přesně opačným tlakem, a to posilováním rozpočtu, jak už to bylo zmíněno, městských částí. Samozřejmě ekonomická teorie to podporuje, ať už z hlediska nějaké subsidiarity nebo fiskálního federalismu, proti tomu nic, ale co mě třeba osobně překvapuje, je fakt, že městské části jsou na tom z proinvestovaností kapitálového rozpočtu ještě hůř než sama metropole. Takže ten objem nakumulovaných prostředků dosahuje poměrně astronomických výšin i v, případě jejich, i v případě jejich účtů. A proto my se trochu obáváme pokračujícího tlaku na to posilování jejich rozpočtu, protože v tom nevidíme efekt pro ty celoměstské problémy a bojíme se jaksi eroze investičního potenciálu města, protože aby jsme se v blízké budoucnosti nedostali situace, že to posílání jejich rozpočtu natolik omezí investiční potenciál města, že už tady budeme jenom taková federace 57 městských částí, navíc tak nesorodých, jak zmínila Eva Kislingerová, to znamená sahajících od 300 obyvatel do 100 tisíc. To, jak jistě uznáte, ještě při počtu 57 je prostě kolektiv, se kterým se nedá vyjednávat. Tak aby si město jaksi nepodvázelo svoji schopnost vůbec reagovat na ty problémy, které se nás budou dotýkat nejen v příštích pěti, čtyřech letech jako volebního období, ale 20, 30 až 50. To máš lapáček, chtěl reagovat. Já možná jen taková provokativní, pořád třeba vlastně tady máme třeba daň zemovitosti, která vlastně je příjmem městských částí, ale vlastně se s ní na úrovni Prahy téměř vůbec nepracuje. A zase, když mám... Když mám vlastně to srovnání, tak tam jsou samozřejmě nějaké, nějaké zákonné parametry, nicméně jsou tam t, vlastně ty místní a velikostní koeficienty, se kterými se vlastně pracovat dá. Ten místní je celoplošný, takže by bylo potřeba pracovat nějakým způsobem s, s nimi oběma ale je to určitě způsob, jakým vlastně navýšit ty příjmy městských částí. Samozřejmě je to extrémně složitý způsob, jakým způsobem tohle dohodnout ve městě, ale myslím, že ta práce by vlastně zase mohla ulevit tlak vlastně na, ten, na ten městský rozpočet. Já bych zase velmi rychle reagoval. Možná ve finále země tady bude úředník, který strašně moc obohuje ty politiky, tak budu asi pochválený. Ale problém navyšování daně z nemovitostí, respektive z nemovitých věcí, spočívá na úrovni města v tom, že ta legislativa je nastavená natolik nešťastně, že beneficientem té daně jsou městské části, protože všechny příjmy z této daně, které vyberou finanční úřady na území hlavního města Prahy, plynou do rozpočtu přímo městských částí. Samo, samo metropole, to vlastní hlavní město Praha si neděl. Nechává ani korunu, ale ten, kdo o tom navýšení rozhoduje, musí učinit to celoměstskou vyhláškou. Je zastupitelstvo toho vlastního hlavního města Prahy, takže politický náklad nese ta reprezentace na té velké radnici, kdežto tím beneficiem jsou ty malé radnice. Proto asi chybí ta, ta, ta schoda na tom nějakém roku. Na druhou stranu městské zastupitelstvo je z 60% reprezentováno vlastně městský, městskými částmi, takže de facto by si tam odsouhlasovali něco sami pro sebe. Poprosím na závěr paní Kislingerovou o komentář. Pardon, tak já jsem, jenom, vlastně. já jsem jenom chtěla říct, že vlastně naší hlavní příjmovou položkou je daň z DPH, takže to je ta klíčová položka, která nás v tuhle chvíli zajímá. A pokud se daří vlastně ekonomice a vlastně ekonomika jako taková roste, tak také roste vlastně ta přímová strana z pohledu vlastně DPH. Druhou významnou položkou je daň z příjmu právnických a fyzických osob, čili tady z tohohle toho pohledu to jsou naše klíčové zdroje, které máme. Jinak, jak tady uvedl pan kolega Patrik Paneš, tak vlastně ta daň z příjmu nebo vytostí, jestliže jde rovnou do rozpočtu těch městských částí, tak není to součást našeho rozpočtu a předmětem našeho rozhodování. Takže v tomhle směru vlastně nás zajímají především tyhle ty tři složky, o kterých jsem hovořila. Jestli ještě někdo z diskutujících chce něco doplnit, nicméně jsme se překlonili do druhé hodiny, tudíž pokud nikdo nechce už nic dodat, já vám poděkuji nebo ještě paní Kislingerová. No, tak já bych možná na závěr řekla jednu informaci, kterou zatím tady ještě nezazněla. A sice vrátila bych se na začátek té naší diskuse, kde tady naše paní moderátorka položila otázku, jakým způsobem vnímat rozpočet hlavního města Prahy. A já bych tady možná řekla jednu důležitou poznámku, která zatím nezazněla. A sice, že kvalita vlastně Našeho rozpočtu, mimo jiné, je také vnímána mezinárodními ratingovými agenturami. A vlastně 25. dubna byla tady mezinárodní ratingová agentura Moody's, která potvrdila rating hlavního města Prahy, jako je rating České republiky. A já si myslím, že v tomto směru je to známka vysoké kvality řízení hlavního města Prahy a samozřejmě její nedílnou součástí je rozpočet, kde vlastně ty ratingové agentury hodnotí dvě důležité součásti, když to vezmu tou optikou, jak je Praha řízena, a to je jednak otázka investic a otázka vlastně způsobu financování. Jinak tam zapadají i další aspekty, které souvisí s managementem a tak dále, ale klíčové jsou tyhle ty dva faktory. Takže já bych jenom na závěr chtěla říct, že vlastně i z hlediska mezinárodního uznání je hlavní město Praha v tomto směru vnímána velice pozitivně. Děkuju. Tolik tedy nejen o investování v hlavním městě, Není čas na vaše dotazy, tudíž já poprosím, kdo by se na něco chtěl zeptat, jestli se přihlásí a tamhle kolega vám dá mikrofon, můžete se ptát. Hosté jsou vám k dispozici. Tak tamhle, paní, jestli poprosím. Dobrý den, byla hrozně zajímavá diskuse. Já bych jenom chtěl podotknout, možná jste si to neuvědomili tím, že jste mluvili, vy jste vlastně utratili 50 diskuse o tom, na téma, nebo o tématu parkingen, and Středočeský kraj. Jo, je to vlastně zajímavý. Jenom, aby jsme věděli, vlastně, kam, se ta, kam se ta věc posunula. Petr Gero z Hamburgu říká, že, že vlastně Hamburčani přesedli do MHD až v momentu, kdy se jim ty ulice úplně zacpaly. Že ta zkušenost je prostě nepřenosná. A já si myslím, že je třeba by jsme se dostali tam taky. Jo. Ale vlastně, o čem jsem chtěl mluvit, když jsem mluvil o tom středočeském kraji. Pane Gaval, co vám říká rok 1976? Co vám to tak připomene? Můj brácha měl rok, já ještě tři roky nebyl. No, je to. Je to stavební zákon o územním plánování České republiky. Jo? A tam je ten problém, že? Protože pan Lapáček říkal, že ty města evropský mají stejný problém, pan Lapáček nemají. Metropolitní plánování. No vy jste říkal, mluvil jste o tom metropolitním plánování, ale metropolitní plánování Rotterdam, Amsterdam, Stuttgart. Stockholm funguje. A ten problém je ten, já nevím, jestli si to ty poslanci prostě uvědomují, že vlastně jako oddělovat tu Prahu od té České republiky je ta první chyba, kterou tady děláme. Ta zásadní chyba je v tom, že ta zásadní chyba je v tom, že ta zůrka a ten metropolitní plán končí prostě bílou čárou. To je, to je prostě tak brutální nesmysl celý jako český legislativy, že pokud toto poslanci nepřekročí, tak furt budete mluvit o tom samém. Já jsem byl vlastně šťastný, když pan, když pan Udeček jako vůbec od, odstoupil od toho tématu toho středočeského kraje a řekl, kde je ten problém. Že se prostě nestaví. Stavíme nic, vy jste to přirovnával k Sýrii, ale teď, pardon, po 20 letech je dneska Praha v horším stavu, než před 20 lety. Když přijedete prostě z jakéhokoliv evropského města do Prahy zpátky domů, tak se stydíte. Stydíte se za veřejný prostor, stydíte se za stav mostů, stydíte se za to, že tady mladí lidi nemají kde bydlet, že prostě nic tady nefunguje. A nezlobte se na mě, paní náměstkyně, ale jako pokud mohu utratit 8,5 miliardy do infrastruktury, když nám padají mosty, když nemáme mosty, když prostě neumíte udělat zastávku tramvaje na Štvanici. Možná vás let. poprosím, děkujeme za vyjádření názoru, nicméně máte konkrétní otázku. Možná Mám? Na, tak na, na dobře, tak já se dostanu k té konkrétní Děkuji. otázce. Je teda výhodnější zaplatit dluh 8,5 miliardy korun anebo investovat do té rozbité Prahy, do vzdělání a do, do těch věcí, které přináší ty další kapacity. Otázka tedy na paní Kyslingerovou. Tak jestli můžeme poprosit, tak... Určitě teda, když bych se měla vyjádřit, vy jste řekl na konci, jestli se má investovat taky do vzdělání. No, my investujeme do škol, snažíme se, abychom vytvořili nejenom teda kapacity z hlediska budování základních, středních škol, ale snažíme se i posílit například odměňování učitelů, tak aby vlastně došlo ke zkvalitnění v tomto směru. A myslím, že v tomhle směru byla učiněna řada kroků. A teďka ta ještě druhá část té otázky. Proč jsme vraceli? No, víte co, já se na to. No, no tak to bych s váma úplně tak nesouhlasila. Proč jsme vrátili teda těch 8,5 miliardy? No, ten důvod je jednoduchý. Když já se podívám na to, jakým způsobem jsou čerpány prostředky na jednotlivé investiční projekty, tak ten proces je velice pomalý. A já myslím, že to už tady zaznělo z úst pana kolegy Patrika Paneše. A sice je tady celá řada problémů, proč vlastně Investiční projekty váznou. Ať je to otázka výkupu pozemku, nebo je to otázka toho zákona o veřejných zakázkách, kdy jestliže chcete vysoutěžit nějaký projekt, tak vlastně to trvá nesmírně dlouho. I když už je vysoutěžen, tak stejně se nám třeba vrací zpátky, protože k tomu je celá řada připomínek a musíme se vracet na začátek celého toho procesu. Takže já, když se podívám na to, jak vlastně jsou jednotlivé investiční projekty připraveny, tak potom samozřejmě ta realizace nám v tomto směru vázne. A to je ten hlavní důvod. Jestliže teda potom ty prostředky tam vlastně zůstávají jako by ladem, tak podle mého názoru je daleko lepší splatit ten dluh a vytvořit předpoklad, protože v budoucnosti, až přijde třeba další politická garnitura, když to tak řeknu, tak aby mohla realizovat projekty, které budou mít větší potenciál a budou mít šanci na realizaci. Ještě k tomu chtěl doplnit pan Lapáček. Tak něco. Já jsem možná jenom k té výstavbě. Ano, to, to, to udělování těch stavebních povolení to opravdu výrazně klesá. To máme prostě čísla, i když je pravda, že jsou samozřejmě projekty, se zvětšují. To znamená, že v rámci jednoho projektu jsou, jsou je větší počet bytových, bytových, jednotek, takže to je trošku zkreslující, ale udělený počet těch, těch stavebních povolení opravdu klesá šíleně. Na druhou stranu prostě čísla, která máme o tom, kolik se na tak dostává bytů, tak ukazují čísla někde mezi 4 a 5 tisíci byty. To jsou, to zase, zase, abych úplně, jakoby, ten trend je alarmující, na druhou stranu pořád a hrozí, že, se, že, dojdeme, že dojdeme do situace, kdy se opravdu na to, že skokově nedostanou, teď to přeženu, žádné byty. Ale prostě um, momentálně pro, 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 letošní rok to snad ještě bude ochloupek víc než, než loni. Jsou to třeba projekty, které běží už dlouho, ano. A jenom, jenom, že v těch posledních letech to opravdu bylo nějakých 4, 4 až 5, 5 tisíc bytů, bytů, ročně. Tomáš Hudeček chce reagovat. No jo, jenže ty byty jsou už prodaný, že jo? dneska se byty prodávají ve chvíli, kdy nestojí ani základní, ani základní deska. To znamená, nezlobte se, jako, jako, Tomáši, jako já vám moc děkuji, že jste tady poslední skříčkou v nějakého zdravého rozumu v Praze, jo? ale vaší povinností je tady normálně řvát, že je strašný průser. Prostě strašný. Jo, můžu se jenom tady zeptat vás, prosím vás, kdo vlastníte byt v Praze? Zvedněte ruku, že ten byt je váš, můžu se zeptat? Tak k vám nemluvím a k tomu zbytku mluvím. Nebudete bydlet v Praze. Nebudete bydlet v Praze. Jestli je to pro vás OK, je to bez problému. Jo, jestli jste tady na studiích, jestli jste tady na vydělání, tak je to bez problému. Jestli tady chcete žít, tak vám říkám, nebudete tady bydlet. Protože tady není teď, teďka, v tuhle chvíli instituce, která by tady měla transparent a na té radnici by řvala, jsme ve strašném průseru. A nastal před třemi lety. A vygeneruje auta, vygeneruje 100 000 nových středočechů. To je za pět let 100 000 nových středočechů. Ano, vygeneruje cenu bytů, na který bude mít tady, no nevím, pár firm to koupí pro svý manažery. To znamená, já, já, chápu, jako ano, možná není dneska pět tisíc bytů, ale evidentně s čím to srovnáváme? Kolik teda těch bytů je potřeba? Když já se tady už dva roky zabývám, mám na to teďka grant, kolik vlastně těch nových bytů je potřeba? Ano, no a zjišťujeme, že to nemá být šest tisíc, že to je pouhá obnova, že to má být 10 nebo 12, protože se lidi odstěhovávají, protože roste standard na jednu osobu, protože najednou už to není 20 metrů čtverečních na jednu osobu, ale už je to 30 a v Dánsku je 50, takže chceme víc a víc. To znamená, vy budete všichni volit mezi tím, jestli tady budete v té garzonce ve 40 metrech, budete tam bydlet s tou svou ženou nebo mužem a dvěma dětma, což nebudete, protože si sakra zvolíte být s 80 metry někde v Kolíně, ale tam už taky je nájem 12 000, tolik, protože to je na trati. Tolik scénáře, to je katastrofické scénáře, to máš. To není katastrofický, děka děka, prosím vás. To podle, Llam, není katastrofický, řekněte ta čísla. To není katastrofický. Já jsem, já jsem malinko konsternovaný z toho, že se tohle nezmiňuje. Prostě tady měla podle mě i dneska rezonovat tohle téma jako absolutně hlavní. Protože mimochodem, k čemu vám bude okruh, který má 2 plus 2 pruhy, když tam v těch středních Čechách přibyde 40 tisíc nových aut za tři roky? Můžete mě říct, čem bude nový okruh kolem Prahy? Vy to otevřete a máte z toho ten den parkoviště. To znamená, dneska se tváří v tvář tomu, co se děje ve středních Čechách, tak se má budovat druhý okruh kolem Prahy už. Chápete to? Že tady řešíme v okruh, že tady řešíme nemocnici. A to není vůbec podstatný. Protože se vám ve středních Čechách roste počet obyvatel počtu 12 000 nových domků ročně. A co je nejhorší? Ty říčany jsou happy. A ty jesenice jsou happy protože ty jesenice najednou mají 12 000 obyvatel a mají prachu, jako nikdy neměli. Všechno jsou to novou sedici, takže ten starosta je hvězda. Či ten starosta tam má najednou na daních třikrát tolik peněz a stavit tam, stavit tam obchodní centrum a stavit tam kulturní dům a tak dále. Všechny ty obcečky jsou happy kolem Prahy. Jenom my na to všichni dojedeme a my nebudeme bydlet v Praze. Poprosím ještě poslední komentář, já tady to máš lapáček. Já bych tě jenom zase k tomu přidat trošku naděje. <laughs> Protože to je to, co říkal Tomáš, je samozřejmě pravda a já jsem jenom chtěl, chtěl uvést na prvou to číslo těch bytů, který se na těch dostává, že tady máme nějaký dluh, to je samozřejmě jasný a to číslo, my odhadujeme, že to je někde mezi, ideálně teďka mezi 8 a 10 tisíci, kdyby se na těch dostávalo vlastně ročně, tak aby se nám podařilo nějakým způsobem třeba aspoň nějaký způsobem zastavit ten růst té ceny. A ještě zpět těm projektům, které máme zase v tom realizačním programu, o kterém tady párkrát teda, už jsem teda já teda hovořil, máme tam i projekt revita, strategie revitalizace transformačních území, takzvané brownfieldy. Určitě víte, že prostě v Praze jsou ty tři hlavní na těch, na těch bývalých železničních úzlech Bubny, Žižkov, Smíchov. Samozřejmě těch brownfieldů po Praze je prostě daleko více, je to obrovská příležitost vlastně synergicky to město rozvíjet a na všech těch brownfieldech se něco děje. Některé samozřejmě, některé by se nám hodily z latiny, tak tam prostě vázne to scelování toho území právě na schopnosti města nějakým způsobem vstoupit do té diskuze a být partnerem pro, pro, to, pro, ten výkup a scelování A to si myslíme, že je právě jedna z těch věcí, kde, kde by bylo skvělé, kdyby se, kdyby se město, město nějakým způsobem posílilo, posílilo otužilo a, a investovalo vlastně samo do sebe. Já tady ještě poprosím o stručný komentář pana Gabala, tamhle se hlásí. Jenom, já, protože jsem byl dotázán, tak jsem si vzpomněl v roce 76, jsem dopisoval diplomku a přemýšlel jsem o tom, kam mě hoděj na vojnu a skončil jsem v 68. motostřelecký ve Vimperku a hrabal jsem se v mapách, a kdy moje divize měla za čtyři dny při útoku dobývat Mnichov. A to už by tam s těma bytama byl konec. Ale teď jednu věc, ale musím říct vážně. Za prvé ten trend, který zmiňoval Tomáš Žudeček, je, je pravdivý. Bude znamenat vlastně multiplikaci toho demografického problému, protože bude Praha ztrácet ty mladí lidi, který přitahuje a drejnuje na vysoké školy. To je jedna věc, protože samozřejmě čím víc poroste tlak na kvalitu života, tím víc to bude směrem do těch středních Čech. Proto má smysl se o těch středních Čechách bavit. Metropolitní plán je postavený de facto na koncentraci dovnitř vývoje a přitom ten reálný sociální vývoj jde opačně. To znamená, to je jeden z těch případů, který jsem říkal, kdy musíme jít proti tomu robustnímu sociálnímu trendu a hledat způsoby, jak je změnit. A teď, jako pokud jde o to, když se mluví o těch brownfieldech, tak prostě ale tam musí být posazená představa o dynamice v čase a v penězích. To zase já jako člověk, který měl 23 let svou firmu, tak vím, že když tam někde ten projekt si usadí, tak musím vědět, kolik na něj budu potřebovat, jak dlouho mi to bude trvat. A samozřejmě i ty razítka, jo? nebo prostě to stojí nějaký úsilí. To znamená, my jsme měli už pomalonku začít jako přemýšlet o tom, co znamená ten krizový trend, to obrátit, protože říci si, postavíme, já nevím, 6 000 bytů, tak ta otázka je nejenom kde, ale prostě co to bude stát a kolik to zabere času. A já si myslím, myslím, že jedna z těch věcí, která furt ještě z hlediska znalosti toho města a jeho dynamiky chybí, aby tady byla sdílená nějaká časová perspektiva o tom, jak se věci budou měnit a vyvíjet. Já, já nesouhlasím s tím celkovým hodnocením špatné situace Prahy, já teď jednou nohou žiju v Africe a musím říct, že z té perspektivy se celá ta Evropa jeví jako divně, ty metropole a takovýhle věci. Ta Praha je ještě v pohodě, protože je méně jako menší urbanistický tlak, ale zároveň prostě my si musíme nabídnout nějaký realistický výhled, kterým se budou definovat priority. O tom mluvíme. Ten strategický plán, ten metropolitní plán musí říct, tak je mojí prioritou prostě jít do toho bydlení, nebo i za cenu toho, že zpomalím ten okruh, nebo naopak jdu do toho okruhu a odevřu to směrem do středních Čech. Jo? A na tom se musíme shodnout. Já nemůžu připustit teď že na sebe necháme navalit ty všechny maléry, jako který vy můžete vyjmenovat, a teď se z toho zblázíme a bude se to na tom zastupitelstvu řezat tím, že jeden bude říkat okruh a druhý bude říkat byty, třetí bude říkat školy a v životě se nehnem dopředu. Teď jsme ve fázi, kdy jsme schopni ty problémy zmapovat. I by měl možná ještě víc začít třískat těma studiema jako na, na, nebo přitloukat je na na, vrata magistrátu, že jo, jako takový seznam bodů, že jo, to by taky nebylo špatný. A, a, je potřeba prostě s tím začít hejbat. To, že budou ty volby docela s výhodou, protože podle mého názoru teď se ta debata o tom může spustit. No. Pojďme teď k dalšímu dotazu. Můžu, poslední je, je, ještě, ještě velmi stručně k 8,5 miliardám. A samozřejmě, že primárně proinvestovat. Na druhou stranu, pokud ta možnost tady není, ať už je to z toho důvodu nebo z toho důvodu, tak lé, lépe než je utratit. V běžných v provozních výdajích a lépe, než je nechat ležet na depozitech za naprosto mizivé úroky, tak jak vypadala finanční situace ještě v době, kdy se těch 8,5 miliardy splácelo, teď už ta situace je trošku jiná, tak je skutečně samozřejmě splatit. S tím, že lze tu situaci vnímat jako teď zase řeknu takovou provokativní jako projev maximální nesebotickosti téhle koalice, protože místo, aby těch 8,5 miliard rozházeli, tak splatili dluh, který si ta příští rada zase může vzít. A to víte, že může, protože ta ratingová situace města je taková, že nám okamžitě půjčí Evropská investiční banka a v tuto chvíli za lepší úroky, než my jsme ten dluh splatili. Takže to je pohled rozpočtáře na věc tolik k dotazu tady na snižování zadlužení, tak a teď už je pán tady konečně ten dotaz může. Dobrý den, já jsem Pavel Štorch a já teda ještě ke svému předřečníkovi. Já jsem se před třema rokama po asi osmi letech života v západní Evropě do Prahy vrátil. Respektive pocházím teda, já jsem brain drain s ústí nad labem. A vrátil jsem se do Prahy, protože si myslím, že je tady kvalita života minimálně stejná. Já se za ní nestydím. A když tady jsem na veřejných prostranstvích, tak opravdu jako si myslím, že je to naprosto srovnatelný s Michovem, Stuttgartem a těma městama, který jste zmiňoval. A, já jsem přesvědčený, že Praha má potenciál jako suverénně nejatraktivnější město, ať už tou obrovskou památkovou rezervací, na to být jedno z nejkvalitnějších míst k životu prostě tady na té planetě Zemi. A když si bude týhle odpovědnosti vědomá a bude s ní jakoby pracovat. A teď je otázka, jakoby jak k tomu. A jestliže je naprostá pravda, co jsem říkal pan Hudeček, protože my teda jako byt máme, ale jenom protože jsme tady rozpustili prostě x letý uh, příjmy uh, z Německa, takže jsme ten příklad toho, že prostě normální člověk si to opravdu nemůže dovolit, tak uh, uh, je ta otázka jakoby taky jak stavět. Že? když se bude teďka, já mám strašný strach z toho, že se bude teďka před volbama křičet stavět, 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 vznikne opozice, která bude, se vyprofiluje v určité současné tím, že bude stavět, ať už dopravní nebo uvolňovat developerskou výstavbu, ale zapomene se na jakýkoliv alternativy a zapomene se i na zkušenosti z těch západoevropských měst. A ty zkušenosti říkají, že když se prostě veškerý nedostatek bytů uvolní jenom developerskou výstavbou, tak stejně tak se udělají ohromný marže a ohromný příjmy developerů, ale mladé rodiny stejně budou celoživotně zadlužené, aby na ty byty dosáhly. Proto Mnichov, curych a další města mají převážně politiku, která rozvíjí alternativní koncepty. Například, že pokud prodává někde pozemky, tak vypíše celou řadu vlastností, který musí splňovat ten, kdo si je kupuje, včetně velikosti celého toho projektu, a zaváže se k tomu, že část těch pozemků prodá třeba přímým investorům, tedy že se vytvoří družstvo, které si ty byty postaví a tam najednou ta marže zmizí. A ty lidi prostě v řádu desítek tisíc euro ušetří tím, že oni sami jako budoucí majitelé osloví ty stavební firmy. Další takovouhle charakteristikou je, že to město řekne, že já chci, aby se při stavbě tohoto domu použili nejmodernější možné technologie chránící životní prostředí v tom městě. Proto se dneska v Mnichově na pozemcích, které před dvěma roky prodalo město, staví domy, které mají na střeše fotovoltaickou elektrárnu v podzemí baterie a nabíječky na elektroauta a e, když se tam budou dávat byty, tak se budou rozhodovat mezi člověkem, který má spalovací auto a elektroauto. A já nevidím jediný podobný byt prostě ve Smíchov City. E, jedinej podivnej podobný dům ve Smíchov City. tak to je jedno téma, nakolik prostě alternativní koncepty, kromě přímého uvolnění obrovským developerům, to město plánuje. A druhé téma, například dopravní infrastruktura, jak moc město za poslední čtyři roky pohlo schopností se třeba domluvit se SŽDC jako investorem do kolejové dopravy na tom spolupodílet se na zásadní projekty, kdyby prostě příklad výstavba čtvrtý koleje směrem na Kolín, a ta se ani nepřipravuje, nějaká zásadní modernizace tratě Praha Beroun, že by se na tom kromě státu podíl i středočeský kraj, i hlavní město Praha a tak a tak Možná na koho směřuje váš dotaz, tedy z uh, diskutujících? Na no, všechny, oni jsou dost chytrý, oni si to přeberou. Tak já vás poprosím, tedy, zleva, začneme od dáme paní Kislingerová, možná jakým způsobem tedy Praha uh, v případě ten, těch brownfieldů, které v Praze máme, bude si případně tedy nějakým způsobem upravovat nebo nárokovat, nebo jakým způsobem bude probíhat ta komunikace o tom výsledným tedy. Uh, uh, o těch projektech, uh, ano. Myslíte? Určitě, tak uh, v tomhletom směru se připravují. Uh, Nové projekty, které, tak jak tady zaznělo z úst tady pana kolegy, jak by měly vypadat vlastně nové projekty. Já si myslím, že v tomhle směru určitě dochází i v hlavním městě Praze k výraznému posunu, kdy myšlenky, které jsou spojeny například s projekty Smart City, realizují. Ty aspekty, o kterých tady byla řeč. To znamená, že jsou také komponovány fotovoltaické elektrárny nebo fotovoltaické panely a podobné záležitosti, ale zatím to není v tom masovém měřítku. Takže... No. Tak já bych řekla, že tohle je otázka, která bude určitě řešena po volbách novou politickou reprezentací, že v tuhletu chvíli asi není možné na tuhletu otázku přímo odpovědět. Možná poprosím pana Tomáše Lapáčka, jestli je třeba právě nějaká takováto alternativa v budoucnu v Praze podle ní realizovatelná, když tady máme příklad? Určitě se zabýváme případy například tzv. Baugruppe, zase z německy mluvících zemí, kdy to je asi i to, co, o, čem, o čem kolega mluví. My jsme se na to byli v Mnichově mocká podívat, je to paráda. Má to samozřejmě, když řeknete A, má to i nějaké B, potom samozřejmě potřeba se věnovat té struktuře lidí, kteří tam bydlí. A obecně je to ale jako skvělý koncept, souvisí to samozřejmě s nějakou, jako, nechci říkat, národní mentalitou, která to projekt, se bude daleko víc rozpouštět v dnešní době, kdy vlastně se lidi mixují, tak už to nebude tak, ale samozřejmě v tom Německu to funguje a priori nějakým způsobem už jako, i s nějakým předvěděním, co máme lépe. Ještě bych se vrátil ke kvalitě toho, co se bude stavět na těch brownfieldech. Když vezmu třeba příklad těch bubnů, kde se momentálně připravuje zadání pro územní studii, tak myslím si, že jsme si toho vědomí, jsme si vědomí těch, těch, těch možností, které to město má. Poptalo se prostě pět uh, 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 vysoce kvalitních architektonických kanceláří, které, které, nám pomáhají nějakým způsobem to zadání, to zadání vyselektovat. Je samozřejmě jasné, že ty nové, ty, nové, ty, nové, ty, nové, ty nové výstava musí splňovat nějaké udržitelné, udržitelná kritéria, to znamená environmentální, sociální, ekonomická. Zase do toho teda vstupuje interakce s městskou částí, protože je to, je, to, je to, o tom, jak, jak, to má být všechno vysoké, je to o tom, jaké být, jaká má být občanská infrastruktura, je to velice složité a uh, je nutný říct, že ten městský mechanismus se na, na těchto velkých transformačních územích vlastně hodně učí. Patrik Paneš, tak chtěl reagovat. Já bych reagoval na tu otázku železnice, jeho rozvoje na území města v interakci se středočeským krajem. Tomáš Udeček se tu ptal na data, jestli dokazují, že se nám přesouvají ty lidé do té hromadné dopravy. na ta data jsem samozřejmě expert, ale jestli si pamatuju správně, tak právě železniční doprava je přesně to místo, kde ten počet cestujících na území města v té železnici roste úplně nejde, A město se hodlá účastnit finančně na tomto rozvoji, zejména spolučastí na výstavbě uzlů přestupních mezi zbytkem typu hromadné dopravy a železnicí. Je to výstavba zastávek jako je Zahradní město nebo Vršovice nebo Rajská zahrada, protože město chce nejenom tímto přilákat ty dojíždějící ze středních Čech, ale i navýšit ten podíl vnitroměstské dopravy, aby se přesunula na tu kolejovou část, na tu, na tu železnici. To prosím o další dotaz. Dobrý den, Tibor Vansa, Brain Drain z Ostravy. A já bych se vlastně chtěl zeptat na tu podobnou otázku jako předchozí kolega. A zeptal bych se na pana Tomáše Hudečka, jakým způsobem by reguloval na těch velkých brownfieldech tu spolupráci s tím developerem, aby právě bylo dosaženo nějakých přijatelných parametrů i pro občany protože ono si opravdu jako hodně křičí, že je třeba hodně stavět a já s tím souhlasím, ale trošku vidím jinde jako ten problém, proč se nestaví, třeba konkrétně vedle mého domu, tak tam už poněkud dlouho dobu je nezastavená pocha, investor má stavební povolení, má víceméně jako by dojednanou smlouvu, s městem, že by se tam postavilo ještě něco většího, ale byla by tam postavená školka, která by víceméně pokryla potřeby té nové výstavby, ale přesto se tam ještě nestaví. A investor tak co půl roku chodí na Komisi územního rozvoje a říká, Povolte mi ještě víc, protože když mi to nepovolíte, tak přijde nový metropolitní plán a já se tam postavím, co, co budu chtít ještě vyššího a bez školky. Tak jsem se právě jako chtěl zeptat, jakým způsobem by reguloval výstavu v těch nových brownfieldech, aby k tomu nedocházelo, protože sice nový metropolitní plán jde do projednání, ale pokud je mi známo, tak žádné regulační plány, žádné jako při studie, jak jak by to tam měla vypadat ta výstava, nejsou a nepřipravují se. Děkuji. Jo, jo, taky děkuju. A vlastně to bude i odpověď panu Klovi předtím. No, kež by vás bylo víc takových, jo, kež by vás bylo víc, kteří budete tady mávat transparentama, že se musí stavět a přijdete s návrhem, jak se to dělá v Míchově. Jako kež by to tak bylo. Jo? Není větší průsem, než se to otočí. Že, jo? že, než se začne řvát, že se má stavit, tak se začne řvát, ale aby se to nepostavilo blbě. Jo? To, to je přesně ta špatná cesta do pekel. Ano, to znamená, kež by vás takových bylo víc. No a já jsem se na to téma účastnil mnoha diskuzí, byl jsem v New Yorku kvůli tomu mimo jiné i. A to ale tím pádem víte, to nošení tady dříví do lesa, že jo, podle nového stavebního zákona se ke každému územnímu rozhodnutí nově vyjadřuje také odbor územního plánu, No? což samozřejmě je úplný konec, jo? To, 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 je, to je konec vůbec samosprávy, samozprávy, jo? protože to, to, on to nemůže zvládnout. Ano? No ale to je tam ministerstvem dáno údajně proto, aby právě jako kdyby město mohlo mluvit do všech projektů. No, protože tím pádem odboruzení plánu je, závazn, je, je, to dost vlastně nově. Jo? To, znamená, to znamená, v případě, že vy navrhujete nebo máte myšlenky, co se má dělat, tak to já doufám, že tady nějakým způsobem už působíte, že jste asi snad i odsud, doufám. A, a e, věřím, že to město si v tom volebním období nastaví pravidla, která budou znít nějak, ano, přesně jak to říkáte, no to budou prostě, e, hele, z toho, co postavíš, tak 15% bude patřit prostě na 15 let třeba městu, jo? Takhle, to, takhle se to řeší v New Yorku, jo? Že prostě, nějaký, nevím, kolik procent z relativně velkých administraček, prostě musí být byty a dokonce sociální byty a tam dokonce ten, ten investor musí dát regulovaný nájemný, který vlastně platí von ze svého, No ale protože proto to investora v tom New Yorku je takhle lukrativní investor, takhle, on to samozřejmě neudělá zadarmo, oni mu tím panem povolí třeba o dvě patra víc zas. Jo, to, znamená, A to je příklad, který by byl podle vás tady aplikovatelný na Prahu. No tak, aby, já už jsem zvyklý na různé jako podrazy, to znamená, bacha, aby z toho nevzniklo, že já podporu nějaký mrakodrap zase někde, jo? takže já jsem to tím jako úplně nemyslel, ale, ale těch variant, jak to město do toho vyjednávání může s tím investorem zasáhnout, je, je, spousta. Teď nechci říkat, jako naštěstí už je nemusím vymýšlet, ale od toho je tady 200 lidí na, na tady tomhle baráku, aby to um, uměli vymyslet. Jak? Jestli vy jste toho součástí, tak jenom, jenom dobře, jenom bych pozor upozornil jednu věc opatrně s tím, nesmí tady tenhle problém s tím, jak předběhnout to jestli. Jo, to jestli se stane, což se ale teď třeba zrovna v zastupitelstvu děje hodně, tak to je konec. Jo, to je konec, protože jestli se to přehodí, tak se to jenom odloží, čímž to dojde do ještě horšího stádia a pak budou ta sídliště, budou nová sídliště. Jo, to znamená, čím více to bude odkládat, a nebude nějaký rozumný návrh, tím ta situace bude ještě horší. A jinak máte samozřejmě pravdu, to je podstatné, já si to uvědomuju, to není nic co proti, já si nemyslím, že jsem to řekl, ale podstatná tady ta věc je, že tohle je diskuze o rozpočtu, já jenom prostě říkám, že klíčem je, aby samozpráva tohle věděla jako absolutní prioritu a tím pádem všechny prostředky na to vkládala. A samozřejmě, i kdyby se dneska na trhu objevilo, já nevím, 20 tisíc nových bytů, tak přiznejme si, že to při nesleví. Jo, nesleví. Ano? To znamená, ta nová výstavba teď už vám nezařídí to bydlení. Vy jste na tom prostě špatně, stalo se to. Ano? Ale když to takhle teďka dobře půjde, tak ta cena 15 let zůstane plus minus stejná a ty platy v Praze to teoreticky můžou trošku dohnat, že vy dosáhnete hypotéku na ten byt. To znamená, vy budete postižení, ale vaše děti možná trošku méně než vy teď. Ale teď je ta situace úplně strašná. Jo, že teď prostě na to nedosáhneme. Takže teď je potřeba to rozhýbat, rozhýbat to samozřejmě s nějakým rozumem, ale znova říkám, rozhýbat, ne jako s rozumem nerozhýbat. Jo, je potřeba to rozjíbat a začít víc debatu, jak to udělat, aby nedošlo k tomu, co říkáte. To znamená, vlastně ty, ty schůze musí vypadat tak, jak to, toto, musí být jasný úzu, že je to priorita, musí být jasně věno, řečeno, že je na to věnována teda třetina kapitálových investic, ano, a v rámci téhle diskuze už se bavíme o tom, jak hádáme se, nebo už vlastně vy, já už tady nebudu v dalším levním období ani, ani jako opoziční, no a bude z toho ten závěr nakonec a budou dvě, tři možnosti, ano. ale pokud vy máte ještě takovéhle zkušenosti, že přímo jako jste u toho byl, víte, no tak já doufám, že už jste tady, že jste tady už zaměstnan nebo nějak nakontaktovaný. Reagovat chtěl pan Gabal. Já si myslím, že jsou důležité i ty formy teda toho financování nebo spolufinancování. A to, co bylo řečeno, já si myslím, že kdyby i ležela na stole studie těch různých vyzkoušených nebo provozovaných modelů financování, takže by to bylo i pro to jako řízení nebo možnost výběru těch projektů a jednání s těma developerama docela asi důležitý, jo? protože já nevím, je? Jo? Jestli můžeme poprosit na mikrofon. Jako manuál, jak to udělat, jako aby to... No, tak, tak. jo, tak další dotaz, jestli můžu Dobrý den, Honza Paček, děkuji za slovo. Já teda velice pozorně a s napětím sleduji celou diskuzi, která se vlastně od Priority investic hlavního města a vlastně od těch velkých infrastrukturních staveb nakonec vlastně posunula k otázce bydlení což mě samotného teda trošku překvapilo na druhou stranu si myslím, že to je vlastně svým způsobem dobrá zpráva, protože z mého pohledu to vlastně znamená, že vlastně to město je řízeno dobře, protože jestliže teda neřešíme to, že nám neteče voda, že máme výpadky elektřiny, že se v podstatě do práce dostaneme jenom pěšky, tak to asi signál toho, že, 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 to město je po určitých stránkách řízeno správně. Na druhou stranu mě taky zaujal vlastně komentář pana, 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 Hudečka ohledně jeho výzkumných aktivit, protože jestliže v rámci výzkumných aktivit řeší bytovou otázku, která teda se stává vlastně prioritním tématem tady toho dnešního večera, tak mě vlastně myšlenka, která mi my v této souvislosti nastává, a to ještě tady vůbec nezaznělo, a my se o tom velmi často vlastně bavíme v médiích, a to otázka sdílené ekonomiky, Airbnb, my to řešíme konec konců i v otázce Uber, ale vraťme se k tomu bydlení. Jestliže se bavíme o Airbnb a vlastně. De, O tom, kdo je investorem té bytové výstavby a té, té, té ceny, tak když si vezmeme data z Prahy, tak 80 bytů je developery prodáno za hotovost, jinak řečeno za hotové peníze, a pouhý, pouhých 20 je, je prodáváno na, na hypotéku. To Je to, je to poměrně. Podle mě jako zarážející částka, ale v podstatě to znamená, že tady je okruh, řekněme, investorů a skutečných investorů, kteří se stávají vlastníky té nemovitosti, kteří mají dostatek hotovosti na to, aby, v podstatě použili ten kapitál na, na, na pořízení nějaké té nemovitosti, která se zhodnocuje velice dobře. A já, protože bydlím na Barandově, tak jsem objevil Minulý týden Billboard společnosti Central Group a nedělám jim reklamu, která je uvedena nadpisem investiční byty. A já jsem byl tady upřímně řečeno, já jsem vlastně s po pokaždé, když jedu okolo, protože si říkám, co je to vlastně investiční byt? Investiční byt je nesmysl. Byty jsou vlastně o to, aby se v tom bydlelo a ne, aby jsme do toho jakoby, ukrývali kapitál. Když si vezmeme počátek období sankcí v Rusku, tak Rusové v podstatě do Prahy nahrnuli ohromný kapitál, tak aby v podstatě nainvestovali prostředky a schovali je před tím znehodnocujícím se rublem. A zůstalo tady ohromné množství neobsazených bytů. To znamená, že v podstatě, když se vrátím k jádru pudla, tak my vlastně na jedné straně tady hovaláme po, řekněme, navýšení ohromného množství bytů, co do výstavby, ale otázka vlastně zní, kdo se stává majitelem těchto bytů a jak je s těmi byty nakládáno. Jestliže se ty byty staví předmětem investic, to znamená, řekněme, jsou to byty duchů, bydlej v tom pavouci, jsou prázdní, prázdné, nebo případně jsou, jsou pořizovány za účelem toho, aby to obsadili turisté, kteří nám sem potom v ohromných množstvích najíždějí a bez, bez jakékoliv evidence a regulace, tak to v podstatě ne, neřeší tu otázku, o který my tady vlastně celou asi hodinu diskutujeme. A to dle mého názoru to je, jestliže tady postavíme v centru ohromné množství bytů, tak kdo skutečně se stane obyvatelem těchto nemovitostí? Jo? Já si myslím, že... Opázka, že možná jenom my a můžeme otázka je v podstatě jednak asi na pana Gabala, pana Lapáška, pana, pana Hudečka, a začal bych asi pana Hudečka, protože ty mě zaujal s, s tím výzkumem, a, a myslím si, že to je, bude jako velmi relevantní. Děkuju. No, já mám ale trošku, trošku Honzo pocit, že jako řekl jako věci, a, a přiřadil s ním jako. Ne, jako ne, ne, ne závěr, To znamená samozřejmě, když se nestaví, rostou pruce ceny nemovitostí a tím víc lidí to kupuje jako investici. To je přece logický. Když ty byty budou mít furt stejně, tak to méně lidí bude kupovat jako investici a víc lidí tam bude bydlet. Tím, že se nestaví, tak tím víc lidí to kupuje jako investici. Samozřejmě pouze těch pár vyvolených, kteří na to mají. Takže pokud chceme, aby se v bytech bydlelo a neskupovali je investoři, ve smyslu, my na tom strašně vyděláme, jak rostou ceny, tak to znamená, že chceme, aby nerostly ty ceny, tak musíme stavět. Nemyslím si, že teď říkám nějakou ameriku novou. Jo? To, znamená, to znamená, jako protestovat proti tomu, že to nikdo jako nemůže koupit jako investici, je lichý. To, je, to je snad nějaký přirozený právo, právo mít a být. Že jo? To znamená, pokud ty máš 15 milionů, tak si můžeš koupit byt na investici. To nemůžeš nikomu zakázat. Jo? Takže pokud my jako Praha v úvozovkách, my jako Praha to zní strašně, ale prostě dejme tomu lidi, kteří mají co mluvit do rozhodování Prahy, chceme, aby se to nedělo, no tak pak těch bytů musí být přece strašně moc, ale ta dnešní situace nahrává tím investicím, takže to si myslím, že popsal vlastně dobře situaci a ten ten výsledek je podle mě obrácený. Ano. No a e, další věc je, e, my už jsme ale vyhnali právě všechny ty malé investory. tady už právě zbyl jenom Central Group a Dušan Kunovský se vůbec netají tím, že má v pozemcích uloženo 10 miliard a čeká, až to ještě stoupne, aby víc vydělal. Jo, proto já říkám, ta katastrofa už jako nastala. Jo, teď ta nastala, my všichni, co jsme v tom sále, už ji jako trpce ponesem. Ano? Ale já se snažím říct, že pokud se to má do budoucna změnit, tak se musí v tomhle ohledu to pojat jako absolutní priorita a to absolutní priorita rozpočtu hlavního města Prahy. Reagovat chtěl opět asi po, s nějakým pozitivním příspěvkem, předpokládám. No jo. Já jsem jenom chtěl říct, že investiční byt, představme si, co to znamená. Jo. Je to byt a aby se ta investice vracela, tak v něm musí někdo bydlet. Jako já, že prostě je to nájemní bydlení a uh, já třeba... Ano, můžeme se potom samozřejmě o tom bavit, jakým způsobem to město zase může moderovat to, kdo v tom městě bydlí, pokud je to prostě nějaká ekonomika typu Airbnb, tak zase máme nějaké prostě na tom, jak se, jak, se, jak se, s tím pracuje jinde, kde vlastně mají podobný problém, ty, ty způsoby, jak to zároveň nezakázat a zároveň vlastně umožnit, aby, aby ten byt primárně sloužil nějakému trvalému, trvalému nájemníkovi, tak, tak, tady jsou, asi se to nějak sladěvat dá, je to zase Něco, s čím se musí město potýkat, a věřím, že to zvládne. A my u toho budeme rádi pomáhat. A takže jenom to je určitě být jako investice za mě osobně není úplně problém, pokud prostě víme, co to je za typ investice a jakým způsobem je ta investice jo? protože prostě ten byt se musí používat, on prostě jinak, to není úplně jako zlato, který se dá do trezoru, ty v tom bydlí. Co se týče pozice nájemního bydlení, tak já třeba sám bydlím nájemním bydlením a nevnímám to úplně jako problém, asi v tom životním cyklu každý vnímáme, Máme nájemní bydlení nějak jinak. Zase se nájem cena nebo výše nájmu se nějakým způsobem samozřejmě váže i na cenu nemovitostí. To znamená, že když se nestaví a ty nemovitosti jsou drahé, ty nájmy potom rostou taky. Jo? Takže to tam předtím není úniku. Každopádně, když se podíváme na to, v kterých zemích, jaký je poměr vlastně bytů nebo bydlení v osobním vlastnictví a v jaký podíl lidí bydlení v nájmu. Tak aniž bych zase chtěl tady brousit do. do do řemesla panu Kabalovi, tak jenom čistě pohled na tu tabulku zase dává nějakou úplně zkreslenou informaci třeba, ale nějakou informaci, že vlastně, když se podíváte na nejvyspělejší společnosti v Evropě, tak tam vlastně je nejvyšší podíl nájemního bydlení. Naopak vlastně ty nejkučší státy mají ten podíl toho nájemního bydlení úplně mizivý, Rumunsko a tak dále. Jo, takže prostě e, za mě osobně třeba, já úplně nepodléhám fetiši osobního vlastnictví, e, sleduju samozřejmě to, jak se, jak se ty nájmy zvyšují a je to samozřejmě e, v nějakém vztahu k tomu, jak se zvyšují ceny nemovitostí, takže prostě nájemní bydlení není řešení, ale město by určitě mělo podporovat nějakým způsobem dostupné nájemní bydlení a těch nástrojů je celá, celá řada. A ještě teda nepadlo, ale ta podstatná věc, a to je, že e, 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 ta koupě nevojitostí odpovídá zhruba tomu nájmu. V Praze to dokonce jde ruku v ruce, jako, jako velmi přesně, ano. To znamená, to, že nebudeme mít na nový byt, rovná se, že nebudeme mít na nájem. Jo, to v tom je jako rovnítko, ano. Dneska, když vám vypadne příjem ženy a je na mateřské, a vy máte, nevím, 50 hrubého, že domů donesete 35, 50 si vemte, že to je pro republiku hrozně moc, jo? kromě Boleslaváku by to všichni měli rádi. Jo, v boleslaví teď měli 100 000 plat, jste četli v novinách, že jo, včera. že automobilka vyplatila dividendy nebo, nějaký platy. Ale 50 bonusy, ale 50 je vlastně docela dost, že jo? když takhle přijedete do Olomouce, do Ostravy, do Břeclavy, do Krnova, já mám ty města už takhle, jsem to někde říkal, tak oni vám jako řeknou 50, ale to jsi jako sakra, jako dobrý. Jo? A když máte 50, tak domů donesete 35, žena je na materské, když si to dáte na nějakých 2,2 roku, tak máte, ta žena má 7600 měsíčně, že máte nějakých 42, jo? 41 tisíc máte. Ano? No a ten nájem je 22. Čas nás Takže já se vám omlouvám, že vás přerušuju, ale přejdeme k dalšímu dotazu v publiku. Já budu stručný a budu adresovat svůj dotaz pouze na jednoho státu, pana Hudečka. A nechci tím být vůbec nějakým způsobem nepříjemný, ale potřeba by pochopit jedno takové pro mě té oxymoronické vyjádření názoru. Tady pan kolega s plackou strany Pirátů na klopě vyjádřil postesk nad tím, že spolu s tím povolováním by měly být regulovány, to, to slovo je u Pirátů asi hodně oblíbené, a, a, a měly by být stanovované podmínky, za jakých vlastně ta výstavba poběží, to znamená nějaké ty bonusy pro to město, jestli to bude příspěvek na infrastrukturu, jestli to bude přímo stavba školy nebo jakékoliv další věci. A já si teda pamatuji z jednoho jednání zastupitelstva, které s velkou oblibou masochisticky rád sleduji a jsem nadán zvukovou pamětí, kde jste docela ostře vystupoval proti velmi vzletným myšlenkám pana Michálka, který nebyl spokojen s vyjednaným příspěvkem panem radním pro majetek, procházkou. A a to z toho důvodu, že vlastně veškeré ty bonusy, veškeré ty požadavky navýšené oproti tomu původnému plánu toho developera se ale stejně vrátí tomu soukromému sektoru. To znamená, tehdy se jednalo o nějaké kanceláře, které se stejně budou vlastně pronajímat nebo prodávat nebo prostě nějakým způsobem zhodnocovat tím prodejem, ale jenom v té marži se prostě projeví to, co to město vlastně rozhodlo, že navíží, a to se mi se stane u těch bytů. A to jde ale proti té myšlence dostupnosti toho bydlení a, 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 a znižování cen pro toho normálního smrtelníka, tak já tomu chci porozumět, kde je ta myšlenka vlastně, vy jste s tím vlastně souhlasil, vy jste toho kolegu vlastně dokonce pochválil, tak já tomu chci porozumět. No ta, ta podstata toho je, že se musí začít stavět. Že když se nezačne stavět, tak není o čem diskutovat. Jo, to znamená, pokud jsou tady hlasy a podle mě správný, jak to udělat, aby tam byly sociální byty, jak tam udělat, aby tam byly byty pro městské části nebo pro město. Já si třeba myslím, že, že, školy by měly být byty. Jo, že školy by měly mít byty pro své učitele, protože tabulkový plat znamená, že vlastně nejvíc byte je učitel v Praze. Jo, nejvíc byte je učitel v Praze. Má stejný plat jako učitel v Jeseníku. Jo, ta zná nejhůře na tom ten Praža. Ty slovy, v Praze, jak to naznačil pan Gabal, bude vznikat skupina nejblbější střední třídy. Bude tady nejblbější hasič, nejblbější policista, nejblbější učitel. A ti nejblbější učitele budou učit naše děti tady v Praze. Proč? Protože tady bude mít nejhorší poměr tabulkový plat versus výdělek. Praha to trošku sanuje, jo? Praha dává na platy učitelů už 20 let. je, to, je to za nás to kolik 5 tisíc, teď je to víc, nebo 300 milionů, kolik to vychází na plat učitele, jednoho nevím. Ale, ale pokud ten nájem je o 15 tisíc větší nebo o 10, tak je to málo. Jo? Takže, takže v tom, je ta, v, tom je ta, potřeba. Vy musíte rozhýbat ten, to, to, to fun vy musíte začít, jako začít tu, tu stavbu. Jo? No, a ta regulace, já říkám, já nejsem proti té regulace, ani si nemyslím, že tenhle návrh je ten správný. Jenom říkám, že se to musí rozjíbat a pojďme se bavit o tom, jestli nám vyhovuje ta nebo tato regulace. Takže já si myslím, že tam v tom jako není, není rozpor. Jo? Já varuju před tím, aby ta regulace nepředcházela, aby ty diskuze o tom, jak nepředcházely tomu stavění. To je to jediné, co varuju. A jinak si nemyslím, že jsem tady jako řekl, takhle to má být. To, to, to já bych si zase netroufl do těm odborníkům takhle mluvit, tak já předpokládám, že, jak řekl pan Gabal tady, že tady je jako x, předpokládám už jako analýza toho, jak se to dá dělat, tak to, to ať vybere ta samozpráva, to já si netroufám dneska, to v vhled nemám. My jsme se dostali od bydlení až ke školství a poprosím teda stručně ještě je pana Gabala, který chtěl na to reagovat. já se dopustím úvahy teďko, ale Jednak se jí dopustím jako člověk, který, já nevím, 20, skoro pět let měl firmu a, a nějak trošku ten biznis dělal, a za druhý jako, jako, manžel, manželky, která byla potrestána tím, že její pradědeček postavil v domě, teda v Praze dům a ona si usmyslela její familie, že ten dům si vezme zpátky jako, a celých 25 let neděláme nic jiného, než že prostě investujeme peníze do modernizace toho domu. Tak jenom tuhle úvahu, když udělám, tak trošku musím kolegu kolikovat v tom, že si myslím, že končí období, kdy ty původně nesoukromé činžovní polo, činžovní domy, které prostě procházely změnama vlastníků, jsou doinvestované modernizačně. Jo? To znamená, dostávají se do nějaké kondice které by jinak byly, kdyby tady nebyla ta 40 letá díra zastarání a, a fasády a střechy a, a všechno. A tím pádem se najednou zhodnotili. Jo. To znamená, velký soukromý prostředky šly vlastně do modernizace existujícího bytového fondu a jeho povznesení. To je první a důležitá věc. Za druhý, já jsem přesvědčený o tom, že kdyby nás nepotkala ta katastrofa s kupónovou privatizací a ty dramata, co tady byly okolo penzijních fondů, tak by se ty peníze investovaly jiným způsobem než prostě do nemovitostí a bytů. A bude trvat ještě poměrně dlouhou dobu, než se obnoví důvěra v to, že prostě existuje jiný způsob investování než do cihel. A, a to třetí, já si osobně myslím, že není nic špatného na tom, jestli se bude vyjednávat město s developery, že na konci ten developer na tom nějaký jako margin musí udělat. Jo? A že to, co jakoby do tohoto město vkládá, je, aby to usměrnilo toho developera blivem, že má postavit nějakou strukturu nebo nějakou kapacitu nebo k tomu ještě nějakou infrastrukturu, ale že na tom teda vydělá, jo? protože kdyby na tom neviděl, tak to nebude dělat a já nevím, co je neuměrné navýšení, a tady souhlasím, souhlasím s Tomášem Hurečkem, že pokud se nerozjede to uvolňování těch bytů, které jsou zainvestované, nebo výstavba nových, tak nezačne klesat jakoby, a, ta hodnota. To město jo. Normálně kupujete, ať je tak, jo stejně tak existuje, a proto bych rád viděl zpracovaný ty modely, existuje, může podle mého názoru být model, že to město řekne, já budu dotovat prostě sociálně podle zákonu nějaký nájem, já nevím, lidem single domácnostem, starým lidem a podobně, ale tam, kam dám dotaci, aby vám tam ten nájemník zůstal, tak tam prostě fixujeme nájem, jo? nebo prostě nějaký na metr čtvereční, nebo to standardizuje. Ale podle mýho názoru, jako my jsme v té situaci relativně nově a platí tady jako ve všem, že pokud nenasane, dámy prominou průser, a to, to, to je pravda, ten už je tady, tak prostě se ty modely toho řešení nehledají. A teď je budeme pilotovat v chodu ve velmi těžkých podmínkách, samozřejmě s jistou pravděpodobností chyb a poměrně vysokou pravděpodobností ztrát. Znovu řeknu, v minulém parlamentu, když si představíte, kolik tam sedí lidí a neudělá tu práci, jo, tak je to argument proti tomu, aby ten parlament nebyl. Ne, no, je to provozní náklad toho systému, jo? to znamená, vy když rozjedete velkou výstavbu a budete tam ztrácet prostředky a spalovat je příliš draho, nebo ty byty se nepovedou, nebo se ne, nedostane do nich ten sociální mechanismus, tak tam budete mít provozní náklady, za který vy se to učíte. Ale prostě 40 let tady nikdo neuměl, jako nic, my když jsme jako dělali ten strategický plán a prvně jsme se podívali na to, jak se staví, tak jsme zjistili, že ta dynamika byla v prodeji a v privatizaci. A to byly tržby. A takhle jela dolů ta výstava, protože nikdo neuměl stavět. Já tak jsem se ptal, jak kdo bude umět. Já jsem se ptal Kasla, jako, kdo, kdo, umí tady stavět nebo něco. Jako. No nikdo, jenom ty bylo Jo? To znamená, my jsme v situaci, kdy je ten model zmiňovaný z toho Mnichova. Podle mého názoru bude velké novum, kolik se tady zroutilo projektů, a jako public-private partnership, že jsme to do nedokázali uřídit. A teď ať tady vstane někdo, kdo chce prostě z pozice úředníka na magistrátu řídit ty developery, kdo se na to cejtí. Že? Jedna z nejslavnějších pražských obcí, kde se to povedlo a postavilo se i jako velký akademický centrum a podobně, tak podle mých informací to tam řídila Američan. Pro tu samozprávu. Jo? Jako, kdo to tady umí z vás? Jo, legislativa, ono to taky, ano, dobrý, ale někdo musí... Pardon? Poprosíme o mikrofon, děkujeme. Já, já se omlávám, já blbě Ve Vídni, že rozhoduje město a vlastně tam, když se staví, tak jsou tam architekti plus developer a mají spolupráci na projektu. Jako není to, je to třeba něco tak. ukázání, že to někde jde jinak, já, ale tady e... má výsadní postavení developer, který se jako dělá, co chce, že to říkají všichni, jako, že vlastně už to postaví a vlastně architekt tomu musí dát jenom jakoby fazonu. Ne, pro mě to může být inspirace. Nechám stranou, kolik Vídeň jako rychle prodala public byt, jako komunálních bytů a jak se z toho jako soudně vyšetřovalo a podobně. Tlačí omluv, ještě to, Tomáš Lapáček. No, no, ale já, já, jsem chtěl říct jednu věc. Prostě my můžeme zreplikovat ten model, ale do našich podmínek. Jo? A ten, kdo to má řídit, musí ovládnout ty stávající podmínky. Celá rada, která se snažila zachránit prostě open card a skončila před soudem, dělala něco, co prostě by ve Vídni v životě neudělali. Jo? A museli to udělat. Jo, to znamená, my jsme v situaci, kdy to budeme do našich podmínek adaptovat velice drsným způsobem. A já jsem jako velmi zvědavý podle jakého modelu se to bude finančně negociovat, řídit a zpravovat, tak, aby neskončili zavření všichni. Byť je zase pozitivní zprávu. Jestli... Děkujeme. Takže uh, myslím, že platí to pořád, to zatím si stojím, že prostě uh, je tady velký překryv uh, nějakých problémů, kde se kterými se setkáme přes města a významy pro celonárodní legislativu. Uh, já s tou Vídní bych opatrně, uh, to je jiný svět, to je tři, oni jsou 300 let před opicema. Uh, je to federace, rakouské federace, Vídeň má vlastní zákony, oni si dělají prostě vlastní předpisy. No, no to, k tomu se chci teď dostat. Jo. Uh, my, jsme, uh, my, jsme ne, tam my jsme tam teď nedávno byli. My jsme tam teď... takže prostě ta Vídeň je, trošku, trošku je, to, je to hrozně pěkný svět, je to takhle blízko a člověku se říká, a v, zá, v zásadě je to strašně daleko, jo. je to vlastně skoro nejdál, co takhle v tom. No, to podle mě jsou dvě nesouvisející věci. Ale každopádně to, co bych jenom chtěl říct, tu dobrou zprávu. Je jako jizdu, že? A bude mít radickýho, takže... Já, já jenom se trošku bojím, že my, my jsme tam prostě jako by nenašli nic, co by se dalo jako okamžitě tady implementovat jako zelený tlačítko nebo červený. Ano, tak já jsem chtěl dostat k té dobré zprávě. My jsme nějakým způsobem navázali kontakt právě teda se zmiňovaným ministerstvem pro místní rozvoj které zpracovává momentálně strategii regionálního rozvoje po, po roce 2021. Oni tam mají dvě takové základní linie, nebo tak je tam samozřejmě ty fondy, potom je tam rovina toho územního plánování. Není to vždycky úplně jednoduchá komunikace. Stavební zákon samozřejmě momentálně, institut plánovacích smluv ještě více nějakým způsobem vzdaluje tomu reálnému použití, takže to je, to je ta teda špatná zpráva. Nicméně my jsme se s Ministerstvem pro místní rozvoj dohodli, že vlastně na úrovni Prahy se stavíme nějaký, nějaký seznam legislativních bariér pro, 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 rozvoj, pro rozvoj hlavního města Prahy. potažmo se snažíme samozřejmě to rozšířit i na obce obecně, aby jsme získali třeba i podporu Brna a, a dalších větších měst. A uh, snažíme se budovat vlastně na MMR kanály, které nám budou pomáhat potom uh, tlačit vlastně i z pozice třeba nějakého nějaké, jako rezultního, rezultního úřadu uh, do sněmovny nějaké návrhy, které po případě by mohly, mohly Vlastně ty legislativu upravit tak, aby se ty obce spravovaly lépe s tím, že samozřejmě se snažíme v té hierarchii tu prahu nějakým způsobem, nějakým způsobem e, vyzdvihnout, a, a aby prostě to nebylo paušálně obec a územní plánování jedno, jedno jednoho Takže myslím si, jako, že, že nějaké zárodky, aktivity, že tady prostě jsou, a že to porozumění e, e, vlastně i v tom celo celonárodním systému s nějakým způsobem třeba na těch ministerstvech prostě začne objevovat a mm, není úplně nutné se pěšet dneska třeba. To byla tedy pozitivní zpráva na závěr dnešní diskuze od Tomáše Lapáčka. Já vám samozřejmě moc děkuji, že jste dnes přišli na diskuzi, která se nakonec netýkala jen investic, ale také bydlení. Děkuji samozřejmě váženým hostům, děkuji paní Kislingerové, panu Gabalovi, panu Pateku Panešovi, panu Lapáčkovi i panu Hudečkovi. Hezký zbytek večera.